Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je předseda hnutí SPD, jak jistě víte, Tomio Okamura. Tomio, vítej a jsem rád, že si zase tady můžeme spolu popovídat. Ano, ano, hezký večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. Než si začneme povídat o politice, tak já jsem v pondělí na dopisy posluchačů prohlásil nebo upozorňoval, že moje pravnučka, velice těžce postižená, jde dnes ve středu šla na operaci, při které se podepisoval revers, protože se nevědělo, jak to dopadne. A byla to velmi náročná operace. Takže vážení, kteří jste mi psali maily, SMSky a modlili ty, co věří, tak modlili se za ní, tak operace se zdařila. Dokonce nemusela být pravnučka ani na jipce a tu operaci snesla dobře, takže aspoň teď nebude mít neustále strčený v krku do žaludku tu sondu, ale bude se krmit přímo z toho. Takže děkuji všem, kteří jste mi přáli, mé pravnučce, tak zřejmě to pomohlo, protože se lékaři až divili, že nemuseli dávat tu pravnučku na jípku. A dokonce mi psala vnučka, její máma, že když se probudila z narkózy a viděla ji, tak se začala na celé kolo smát. Tak to je dobrá zpráva na úvod. Takže děkuji všem, kteří jste mi drželi palce a především té pravnučce. Tak to byla jediná dobrá zpráva, která v současné době mě postihla. Jinak to mi nevypadá to dobře, co říkáš. No tak samozřejmě, bohužel, prostě ta situace není dobrá. Já bych byl rád, abychom přinesli pozitivní zprávy, ale občani sami, jak víme, teďka aktuální průzkum Centra pro výzkum veřejného mínění Akademie věd, tak občané sami vyhodnotili činnost Fialovy vlády tak, že má historicky vůbec nejnižší vůbec důvěru jako vláda České republiky. Fialově vládě už dneska věří pouze 25% občanů, přičem 3/4 českých občanů už Fialově vládě nevěří, což je historický rekord. Takže v podstatě občané sami vidí, jak to jde od 10 k 5. Co s tím? No tak samozřejmě příští rok jsou volby, jsou eurovolby, jsou krajské volby, to bude tam lakmusový papírek. Bohužel ta zpráva je taková, že ta Fialová vláda neodstoupí. To vám můžu říct úplně, bohužel vám to musím říct, jo, oni neodstoupí, protože... To je fakt. Je to fakt, protože v politice, já už jsem si to všimnul, samozřejmě to vím, jako vím, jak to tam funguje, tak čím nižší má preference taková vláda, tak tím se pevněji drží u koryt, protože se jim těch koryt nechce. Viděli jste to, vzpomněte u Bohuslava Sobotky u ČSSD, abych připomenul ten případ z nedávné doby, přestože to šlo úplně strmě dolů, tak do poslední chvíle se drželi a stejně voliči to vyhodnotili samozřejmě velmi špatně. Nebo voliči to vyhodnotili správně, ale samozřejmě pro ČSSD samozřejmě špatně. To znamená, jenže na rozdíl od ČSSD, tak ta Fialová vládní pětikoalice skutečně, přestože nemá vůbec mandát většiny voličů, a to neměla ani po volbách, jak víme, protože ji volilo pouze 43% voličů, je to první vláda v historii vůbec samostatné České republiky, která ve volbách nezískala většinu, protože 1 000 000 hlasů propadlo pro ty strany pod 5%, což se stalo taky poprvé, to je taky poprvé se to stalo, že takové množství hlasů propadlo, tak ona, protože ví, že v podstatě to pro ně může dopadnout velmi špatně, tak se snaží za každou cenu ohnout všechny zákony a za každou cenu v podstatě zavíst cenzuru. Vzpomeňte, jak chtějí cenzurovat sociální sítě, cenzurovat nepohodlné weby. Ostatně zakázali i web, jestli pamatujete, našeho europoslance Ivana Davida, prostě legitimně zvoleného. Prostě ministr vnitra Vít Rakušan s polovičními preferencemi zakazuje web europoslance SPD, kterou volilo jako jednou tolik máme preference než hnutí STAN. To prostě opravdu, to snad takovýhle bizár, snad jenom za Fialovy vlády, prostě co si tady dovolují.
A samozřejmě vidíte to i na tom, že se snaží protlačit za každou cenu korespondenční volbu, což i ministr vnitra a předseda Stan Rakušan řekl teďka aktuálně, že za každou cenu chtějí prosadit korespondenční volbu, protože jak teďka jim klesly preference, už jim věří 25% lidí, tak potřebují ohnout volební zákon, aby umožnili volební podvody a volební manipulace. Takže to je prostě Fialova vláda. Teďka se bohužel, samozřejmě my to obstruujeme, snažíme se bojovat, ale nás jenom 20 proti 180, proti prostě většině, tak teďka připravili ten konsolidační balíček, fuozovka konsolidační balíček, takže od 1. ledna se budou plošně zvyšovat daně, DPH, všechno, je to strašný úplně. Ceny ověty lezou. No, je to úplně strašný. Takže samozřejmě do 10-5, hlavně, že poslali, jak víte, tak poslali téměř 100 miliard korun. Ne téměř 100 miliard už je to, tak poslali Ukrajincům, což je úplně šílený. Takže 100 miliard Ukrajincům posílají, ale pak českým důchodcům řekli, že nemají 19 miliard na valorizaci důchodů. Okradli v podstatě nejenom důchodce, ale pro matky samoživitelky nemají. Živnostníky chtějí teďka okrást vlastně, že jo, zvýšením daní, chtějí okrást všechny pracující lidi. Prostě zvyšovat budou daně prostě na úplně kompletně. Vlastně díky, nebo kvůli tomu takzvanému konsolidačnímu balíčku vytáhnou z vašich kapes příští a po příští rok dohromady 101 miliard korun. A to přímo navíc. Navíc. A to teda přímo cituju ministra financí Zbyňka Stanjuru z ODS. On to řekl na těchovce, 101 miliard. 101 miliard vám vytáhnou peníze navíc. No a stejných 100 miliard ale dali už teď Ukrajincům a v tom pokračují. To znamená, jako já říkám, že to je špatně a znovu říkám, je potřeba přijít k volbám a hlavně netříštit hlasy, to znamená strany, které prokazatelně nemají podporu přes 5% na té naší scéně, tak prostě je to tak, jako, ale... Nemá smysl je volit, protože bychom se dostali do stejné nejhorší situace. No, co tady proběhla po poslední volbách, kdy my jsme si tady taky říkali a někteří, takhle většina lidí, samozřejmě moc děkuju za tu podporu SPD, ale někteří lidé říkali, Okamura prostě říká, aby se nevolil Volný blok, aby se nevolila Trikolora, aby se nevolili další. My jsme tady varovali i společně s tebou přeci před tím, že ty strany se nedostanou do sněmovny a že tady bude vládnout Fialova pětikoalice. Došlo bohužel na ty slova a všichni víte, jaká je to katastrofa. To znamená, znovu já tady otevřeně varuji před volbou prostě stran pod 5%, jo, protože nemusíte mít všichni rádi Okamuru nebo SPD, ale prostě my vždycky drželi jsme pro slovo, vždycky víte, co od nás můžete čekat a vždycky jsme prostě plnili to, co jsme slibovali. Ale jestli tady znova bude vládnout za 2 roky Fialova vláda, protože v roce 2025 jsou volby, tak já si myslím, že je to konec úplný, jako konec všech. Konec existence České republiky, oni zrušejí. Ano, ale nejenom jako té státnosti, to je konec i ekonomický, vždycky, vy to vidíte. Ta vláda za 4 roky, teď to vypadá, že zadluží Českou republiku 1,2 bilionu korun. Už teď si berou, já nevím, jestli to víte, tady jsme o tom rámcově mluvili někdy v minulosti, už teď podepisují dluhopisy se splatností až do roku 56-57, teda víc než 30 let dopředu. Protože ta vláda si na všechno půjčuje, Fialová vláda, i na ty peníze, co posílají Ukrajincům. A je to jako na normální, kdyby to byla běžná rodina, tak už má dávno insolvenci nebo exekuci. A takovým způsobem oni hospodaří a sami přitom sosají plnými doušky. Zvýšili si platy politiků, my jsme byli proti. Je to neuvěřitelný, no. Já bych preferenčním hlasům a k tomu výzkumu, já jsem to dneska četl podrobně, tak ono to je, když si to přečtu podrobně, tak ono to je ještě mnohem pro Fialovu vládu tragičtější, protože rozhodně podporuje tuto vládu pouze 2% voličů. A tam, že mají podporu 25%, tak ti voliči, kteří se tam k tomu hlásili, tak jsou, že ji více méně podporují. Ano, nebo spíše podporují tam bylo. Spíše podporují. Ano. Takže to znamená, že oni opouštějí, ti skální voliči i této pětikoalice ji opouštějí.
A navíc 73% lidí jsou rozhodně proti této vládě. A to je historicky úplně to nejnižší. Nejnižší, opravdu. To je nejnižší, to je úplný dno, že jo? Ano, ano. A to neměl ani Sobotka, když Šengrián dával tu demisi, nedával demisi, jak pamatuješ? Ano, ano. Ukazoval holý vlastně. Prezident Zeman, že jo? Tak takhle nízká nevůle nebyla ani u Nečasovy vlády, když vyběhla ta známá kabelková aféra Jany Nagyové, jo? Je to tak, to znamená, no a teďka samozřejmě lidé mi píšou hodně, ale takhle, většině občanů je samozřejmě jasný, co s tím, i našim voličům, protože prostě nezbývá než jít k volbám, ale samozřejmě mám ty dotazy, co s tím, tak v každém případě znova říkáme, a říkáš to tady vždycky, a už jsem to teďka před chvílí řekl, prostě mi problémem je opravdu, já se zdráhám to říct na rovinu jako ty, protože potom by to vypadalo, že jakoby odrazu od volby nějakých jiných stran nebo něco, jo, tak samozřejmě jsem SPD, ale reálně si to řekneme upřímně, jestli se tady znovu budou tříštit hlasy pro strany, které jsou pod 5%, tak znova Fialova vláda může být za 2 roky u vlády. Pozor, ale pozor. Ano, ještě, já to říkám celá vážně. Ano, to je celá vážně. Ale pakli, že by všichni občané, kteří mají názory, že jsou kritiční k migraci, podívejte se, co tady způsobují ty Ukrajinci, jak tady znásilňují ty české ženy, ty občanské případy, ano. A další excesy, teď se taky porvali se zase v Plzni, prostě 20 Ukrajinců, skupina, prostě policie zasahovala, museli odvážet do nemocnice zraněný Ukrajinci, ale proč je odváží za naše peníze prostě do nemocnice, proč jsou léčeni za naše peníze, prostě ožralí nějaký prostě cizinci, kteří se tam porvou ožralí někde na ulici v noci. Jako nezlobte se na mě, mě se ve mně úplně vře krev v tomhletom. My prostě potřebujeme zdravotnictví pro naše slušné občany a ne pro nějaký ožralí z Ukrajiny, prostě, kteří se tam porvou ještě 20 lidech. Navíc to jsou v podstatě. A tahá jsem prostě Fialova vláda ještě. Ano, omluvte mi to slovo, ale jako naši voliči mi oprávněně píšou, já jsem si to samý, že dostupnost naší zdravotní péče se kvůli Fialové vládě zhoršuje. A teď se naši lékaři a všichni sestry zabývají takovýma ožralama z ciziny nějakýma. Navíc jsou to všechno vojenští dezertéři. No tak. Protože jsou to všechno chlapi ve vojenském věku. No. A mě je úplně, je to vyložený paradox, Tomio, když vidím mladý 30-letý kluky, Ukrajince s ukrajinskýma vlajkama na sobě, jak demonstrují sláva Ukrajině na Václaváku u muzea. No kdyby jenom sláva Ukrajině, právě v té Plzni, kdy tam byly ty Bandera party, kde opětovali banderu. Minister Rakušan ovšem věděl, ministr vnitra Rakušan ovšem věděl, samozřejmě, že věděl, protože policie ty informace měla, takže o tom měl vědět. Jo, a jestli nevěděl, tak už by měl. Ale věděl, ale tak jako tak by měl dávno už odejít, jo. Ale až poté, co na to upozornili občané, tak tomu zaujalo nějaký stanovisko. Samozřejmě žádný stanovisko k tomu nezaujalo pořád. Tam u toho muzea to je, nebo ve všech jejich demonstracích, to je ten paradox, počívá v tom, že zatímco nemá jejich prezident už kde brát, už dokonce jsem se dočetl, Tomio, že oni verbují i psychicky nemocné lidi, kteří jsou třeba v důchodu na hlavu, jako jo. A oni tady, mladí, zdraví chlapi, bojují za Ukrajinu, za naše peníze tady u nás. No, tak... Protože my je platíme, my tak, jim dáváme dávky. Ano, a ono je to ještě horší, protože jak víš, jak verbujou. Teďka přeci už to proběhlo i světovými médii, že prezident Ukrajiny Zelenský musel odvolat z funkcí více než 100 šéfů vlastně odvodových oddělení těch branců, protože brali úplatky a kupovali si luxusní vily ve Španělsku. A takže to je prostě skorumpovaná země, která za naše peníze si tam prostě kupujou prostě vily ve Španělsku a podobně. Takže oni zneužívají i těch vojáků ukrajinských, těch mladých lidí, kteří tam verbujou, berou tam úplatky, posílají je prostě na smrt a zároveň berou úplatky. Takovéhle prostě skorumpovaný odporný režim, který prostě nechává zabíjet mladý Ukrajince a zároveň ty, který je verbujou. Ale to nebyl jeden případ, to bylo přes 100 velitelů odvolat, že všichni dělali korupci v podstatě. Všichni korupce.
Dokonce jsem se dočetl někde na nějakým zahraničním, a teďka myslím, že to bylo na maďarském webu psaném v angličtině, taxi od určitého věku, čím vyšší věk, tím byla menší taxa, ale ty nejvíc kluci, kteří tak by mezi 5 a 10 tisíci dolary zaplatili tomu komisaři a on je nechal utíct. Jo? No tak já udělám... Neodvedl je zkrátka. Já tady řeknu jednoduchou věc, ať si o tom někdo myslí, kdo chce. Já prostě žádnou válku na... Já prostě Ukrajinu podporovat nechci. Já zkorumpovanou zemi podporovat nebudu. To není naše válka. Není to naše válka. Já tady tu zkorumpovanou zemi, která prostě jako to prostě... My se pojďme věnovat českým problémům. Já jsem proti tomu, aby se posílali prostě zbraně na Ukrajinu, aby se tam posílali peníze. SPD to říká, jasně, jsme jediný ve sněmovně. Pozor, protože hnutí ANO je pro, a bylo i v minulosti pro posílání zbraní na Ukrajinu. A jak víte, tak hnutí ANO Andrej Babiš podpořili ty cizí vojenský základny v České republice. Takže hnutí SPD v těchto tématech jedinou opoziční stranou. A já prostě Ukrajinu podporovat nebudu, protože já nic nemám proti běžným Ukrajincům z toho pohledu, že určitě všichni nejsou neslušní, žádnou kolektivní vinu prostě dělat nechci. Ale mimochodem, určitě máte kolem sebe i lidi, kteří znáte, jsou to ty Ukrajinci, co sem přišli v 90. letech. Ty jsou slušní. Ti, pozor, to já neříkám, jsou slušní nebo ne, ale ti tak jsou tak obrovskými kritiky tý stávající vlny Ukrajinců. Ano. To byste viděli. Já jich mám kolem sebe několik. A ty nemají dobrého slova pro Zelenského, nemají dobrého slova pro ty nově příchozí Ukrajince, protože říkají, to nejsou váleční uprchlíci, to jsou ekonomičtí migranti, oni tady přišli prostě k prostřednímu stolu, my jsme si to museli všechno odpracovat, říkali, a uvidíte, jaký s tím budete mít problémy, protože sem přišla prostě kategorie lidí z Ukrajiny, která prostě mezi nimi jsou lidi, kterými budete mít velký problémy. Přesně se to ukazuje. Takže vůbec není pravda, že se tady všichni vzájemně podporujou. Ti, co ví tu situaci, co a jak, tak naopak jsou velkýma kritikama a varujou nás. No ale proti tomu stojí fialová vláda, která sem vzala vlastně největší počet migrantů z Ukrajiny vůbec přepočtu na počet obyvatel vůbec celé Evropské unie. Ano. Ještě se tím Fiala chlubí. Přepočtu na hlavu. Ještě se s tím Fiala chlubí, jo, tuším, že je to 32 ukrajinských migrantů na 1000 obyvatel takže to s tím bude mít obrovské problémy. No, jaká je budoucnost? Takže hnutí SPD chce být příští vládě, chceme být součástí příští vlády, říkáme to prostě opakovaně na rovinu a my samozřejmě tyhle ty rozhodnutí Fialové vlády ukončíme. Já vám to říkám na rovinu, my to prostě ukončíme, jestli budeme v příští vládě, a to mají v ruce občané ve volbách, ukončíme to a já jsem pro to, abychom ukončili tyhle ty povolení k pobytu těmto Ukrajincům, protože v okamžiku, že prostě jsou z oblastí, kde není válka, Ukrajina je 9x větší země než Česká republika, fungují tam diskotéky, plné obchody, Bolt tam jezdí normálně v Kyjevě, život je úplně normálně, tam funguje. Ukrajinci tam masově jezdí, desítky tisíc Ukrajinců teďka na dovolenou jezdí. Úplně běžně z mého... Posílají děti na Ukrajinu babičkám. Jasně. Na prázdniny. Takže je to prostě... A za všechno může samozřejmě Fialova vláda, která to všechno věděla, ale chtějí z nás udělat zemi imigrantů, prostě bezpečnost českých občanů je úplně ukradená. Ale on to není jenom z hlediska bezpečnosti, on to je i sociální problém. Protože, jak jsem říkal, Fialova vláda už dala Ukrajincům téměř 100 miliard korun. Takže pro Ukrajince peníze mají, pro Čechy ne. Znova říkám, já žádnou kolektivní vinu nedělám, ale je to fakt. Je to fakt, že to Fialova vláda dala Ukrajincům. A oni prostě masově zneužívají dávky, protože kdyby byli co proto, tak si o ty dávky žádat nebudou, ani sem nepřijedou, když nejsou vůbec oblasti, kde nějaká válka na západní Ukrajině, žádná válka nikdy ani nebyla. A jak říkám, Ukrajina je 9x větší země než tady. Oni prostě se masově, a většina z nich přišla masově zneužívat dávky. Většina z nich. A velmi dobře to, jsem rád, že už nejsem sám z tohoto pohledu, protože ex-prezident Klaus to předevčírem přesně tak pojmenoval na Primě, a to jsem rád, že se ke mně už někdo přidal a prostě už to říká na rovinu taky, že většina jsou ekonomičtí migranti a ty tady prostě nemají co sosat sociální dávky na úkor českých občanů. Je to takhle? Ono to s tou naší vládou je... A není to nic proti jako Ukrajincům jako takovým, ale kdyby to byl kdokoliv jiný, ať to bude jakýkoliv jiný nepřizpůsobí. To jsou nepřizpůsobiví lidi. A nepřizpůsobiví nerovná se Rom. Nepřizpůsobuje každý, kdo je práceschopný, dokáže pracovat,
nechce se mu dělat a bere dávky. A to je přesně ten případ a navíc vůbec nepochází z nějaký váleční, z nějaký oblasti války, ani z široké oblasti války. Ale podívej se na to pokrytectví české vlády, českých mainstreamových médií. U Ukrajině, když tady ten Ukrajinec myslel si, že zavraždil, dali do pytle, hodil tu holku, která je teda ve špatném zdravotním stavu, stejně je ve špatném zdravotním stavu, v umělém stavu, jsem se dočetl, ta pražanda, co jí ten Ukrajinec... No, ty tam má rozmlácený obličej, zlomení kosti v obličeji, je to úplně šílený. Tak, to není kolektivní vina. Bylo prohlášeno, že to neexistuje, aby to byla kolektivní vina Ukrajinců, ale že to je selhání jednotlivce této národnosti. Ale proč se stejným způsobem nehledí na ruské tenistky, které za konflikt na Ukrajině vůbec nemohou, a proč tady nesmí vystupovat celosvětově známá a uznávaná pěvkyně Anna Netrebko, která tady měla nasmlouvanou... A která navíc odsoudila vlastně dokonce Rusko. Ano, jo. A nežije tam, ale je Ruska, takže tady nesmí zpívat. Takže na jedné straně se nesmí dávat kolektivní vina Ukrajincům, ale Rusům se kolektivní vina dává s posvěcením státu, politiku a úřadu. No, ono to není jenom o Rusech, o Ukrajincích, protože právě premiér Petr Fiala a z ODS a ministr vnitra Rakušan, předseda hnutí STAN, oni jsou experti na kolektivní vinu i vůči českým občanům. Protože si vzpomeňte, jak oba dva, včetně paní Pekarová domové předsedkyně TOP 09, ta všichni říkají o všech voličích opozice, paušálně říkají populisti a extremisti. Ano. To znamená, oni dokonce uráží většinu občanů České republiky, protože Fialova vláda má preference podporu 25%. A i podle průzkumu stranických preferencí, tak dneska by, že jsme tam jenom dvě opoziční strany, ANO a SPD, no, tak prakticky jedna. No, tak my bychom měli, no tak ano, ale my bychom měli v podstatě drtivou většinu už dneska ve volbách. Tak vlastně oni uráží většinu občanů České republiky, premiér Fiala, ministr vnitra Vít Rakušan a paní Pekarová Adamová z TOP 09, kdy paušálně říkají o voličích opozice, extremisti a populisti. Jo. A dokonce ministr vnitra Vít Rakušan už to přepískl úplně, kdy teďka řekl o všech voličích SPD jsou fašisti. Jako jo. Ale to znamená, je na trestní oznámení. No tak tady je to marný, jako s českými soudama. Jo. Jo, musí to rozhodnout voliče ve volbách. Jo. A to je prostě marný. Jo. Jako tady není právní stát. Tady se soudcem, ale je tom, jako to... Já si vůbec nedělám iluze. To znamená, mám s tím osobní zkušenosti. To znamená, já taky. To znamená, přesně, no. To znamená, dokonce u níž klesli tak hluboko, že paušálně označují miliony voličů opozice takovými to hanlivými nálepkami. A já skutečně si myslím, že to je prostě nástup fašismu a to je nástup totality a já myslím, že skutečně jedinou možností je, protože já jsem bytostný demokrat, aby občané rozhodli prostě ve volbách. Příští rok v červnu máme eurovolby, v říjnu jsou krajské volby, senátní volby a je důležité, aby občané přišli a prostě aby opozice to vyhrála prostě na plný čáře, protože to je jediná věc, jak tu Fialovu vládu můžeme odstavit. Ale ono to není jenom tohleto. Oni se nás snaží, jenom taková malá drobnůstka. Taky jsem se na to díval dneska do statistik. Za první republiky jsme byli mezi prvními 12 nejvyspělejšími zeměmi světa. Mám na mysli léta před začátkem 38. roku. No. V 90. roce jsme byli Československo, v 90. roce jsme byli ještě mezi prvními 10, mám dojem na 7. místě nejvyspělejších zemí světa, vážení přátelé. Víte, na kolikátém místě jsme, dneska jsem na to koukal schválně, na 154. místě a před námi, co se týče vyspělosti, jsou země jako je Bangladéš, Zimbabwe, africké země. Takže takhle my jsme dopadli za 33 let těch demokratů, kteří 33 let vydrancovávají naši zemi, ale ne oni sami, ale těm nadnárodním korporacím a do ciziny.
A co říkáš na to, že prezident, jejich prezident Petr Pavel prohlásil, no když je tady draho, tak proč nejezdíte nakupovat do Polska? On tam sám jezdí. Tak tohleto vyjádření... Já jsem ho tam viděl vyfoceného no, v Polsku. No to jsme viděli, ano, to jsme viděli všichni. Jo, to je, a s bodyguardama tam, že to je neuvěřitelné. To je fakt neuvěřitelné. To je opravdu šílený. Ale já jsem chtěl říct v každém případě, jako to, že exponenti Fialovy vládní pětikoalice, což je i prezident Pavel, protože ano, to, byl kandidát, to byl kandidát oficiálně podpořený Fialovou vládní pětikoalicí, tak, že vyzývají k tomu, aby čeští občané šli utrácet peníze do zahraničí za základní životní potřeby, tak to je opravdu šílený, protože přeci cílem každé vlády odpovědných politiků by mělo být to, aby nastavili tu cenovou hladinu v České republice tak, aby občané pakliže vydělávají peníze v té dané zemi, tak aby je utráceli zpátky do toho systému. Takže oni vlastně tou výzvou, prezident Pavel, cíleně vlastně úplně oslabuje českou ekonomiku, on tomu asi nerozumí vůbec, že v okamžiku, že sypete peníze do sousední země, tak samozřejmě zvyšujete HDP té sousední země a oslabujete tu naší zemi. Takže to, že řešení Fialovy drahoty je to, že prezident vyzývá, aby lidi šli kupovat zahraničí, no nezlobte se na mě, ale já nevím, co na to říct, to je prostě... Lidi si zvolili takového prezidenta, já jsem ho nevolil, taky ne. Ale prostě tohle to, když jenom řekne, no tak ekonomicky je to za pět okamžitě, a to už v první hodině ekonomie, že jo, samozřejmě, a jak tohle to vůbec někdo může říct, jo, ale ty média, jak kryjou tu Fialovu vládní pětikoalici toho prezidenta, tak oni to ani, tak oni to ani vlastně nějak nemedializují, tyhle ty šílený výroky, to znamená místo, aby Fialová vládní pětikoalice snížila DPH na vybrané základní potraviny na nulu, místo, aby podpořila české producenty, jako to dělají Poláci v Polsku, tak on vyzve k tomu, aby Češi jezdili nakupovat do zahraničí. Což navíc není možný pro Pražana nebo pro Brňáka. To je možný jenom pro ty příhraniční nebo pro prezidenta Pavla, který má obrovskou rentu jako voják a šel do důchodu po 50 a má prostě obrovskou výsluhu. Tak tomu je to jedno, že si tam zajede. No tomu je to jedno, že si tam zajede s autem, řidičem a s ochrankou. A navíc to neplatí, on to platí stát. No jasně. No takže ale prostě to je. Tak už to tak daleko. Teďka ti řeknu možná něco, co nevíš. Já jsem se na tom taky připravoval na ten dnešní pořad. Tak jsem se na to taky podíval. Vem si, že u nás se nejvíc prodávají ty Octavia RS. Jo? U nás je třeba je určitá cena. Na Slovensku ty též Octavia se prodávají asi o 25 až 28 tisíc laciněji než v České republice. No. V Polsku se prodávají laciněji tyto auta o 71 tisíc laciněji a dokonce i v Německu se tytéž auta prodávají laciněji než, mnohem laciněji než tady u nás. A to mají Němci pětkrát větší platy. Tak vysvětli mi, prosím, jo, a teďka ještě ekonomové, co to říkají. No nedivte se, oni ty firmy tady u nás, a jsou to koncerny všechno, třeba Škodovka, to je taky německý koncern Volkswagen, že jo? Tak oni zkoušejí, co všechno jsou ty blbí Češi schopni zaplatit. Kdyby totiž nechtěli platit, nekupovali ty věci, tak by se muselo s těma cenama jít dolů. Jenomže vysvětlete těm ekonomům, že my platíme větší potraviny, třeba nákup, který udělají naprosto ve stejném krámu v Německu, tady v Lidlu, nebo v jiném, ale tam hovořili o Lidlu, tak u nás je to naprosto stejný nákup, asi o 1200 korun dražší a byly tam vypočítané všechny položky absolutně stejný. V Polsku je to ještě mnohem lacinější. Jak ty lidi mají jezdit tady třeba ze středních Čech nakupovat základní potraviny do Polska nebo do Německa? Tak jak to můžeme ty lidi nekupovat? Rozumíš? To je vládní politika špatná. Je to tak, tady u těch aut je totiž problémem to, je to přesně tak, jak ty říkáš, protože oni totiž, ti prodejci nebo ten výrobce využívá toho, že Češi mají rádi Škodovku. Proto se tady napálí ceny.
Jo, a tam, kde na těch jiných trzích ta Škodovka je v podstatě jenom jednou z mnoha značek, která není nějak preferovaná, protože to není nějaká národní značka, tak samozřejmě ty ceny jsou potom levnější. Je to samozřejmě špatně, že jo. A je to tak, protože Škodovka v Čechách, jakože já jezdím Škodovkou, že jo, já jezdím Škodovkou, si má Škodovku prostě, protože já si myslím, že to je prostě dobrý kvalitní auto a mám Škodovku rád a prostě fandím České republice a všechno. A i když to není česká firma, tak pořád tam pracují čeští občané a vyrábí to Češi, tý Mladý Boleslavy, tak je to samozřejmě špatně, protože ta Škodovka, když se podíváte na ceníky, tak je opravdu hodně drahý auto. Ano. Jo, ano. Je to, až je člověk překvapený, kolik dneska Škodovka stojí. Stojí peněz. Že když si podíváte na cenu Škody Superb, tak ona odpovídá skutečně vybavená Škoda Super rovná se BMW 5-kový řady nebo Mercedesu E třídy. Ano, je to tak? Je to tak? Což je teda opravdu, je to hodně drahý, ty auta jsou, jako ty Škodovky. Na druhou stranu, jako za sebe říkám, že já mám Škodovku léta, před 10 let, jo, nebo ještě díl. A jako je teda fakt, že se mi to auto nikdy neporouchalo a že jsem s tím hodně spokojený. Ale teďka mluvíme o ceně a ta cena by rozhodně nižší být mohla, že jo? Jo, a je to tak, že ve srovnání s okolníma zeměma je prostě dražší a myslím, že ta obchodní strategie není fair z tohoto pohledu, protože kdo jiný by měl mít, jako Češi by podle mě měli mít stejnou cenu Škodovek, jako mají v okolních zemích. Tak a teďka se ještě podívejme na tu bezpečnostní situaci tady u nás. Od nástupu, a zase vycházím z volně přístupných zdrojů, od nástupu těch ukrajinských běženců se u nás zvedla asi o 7-9% té místně kriminalita. Jestliže před jejich nástupem to bylo o 7-9% nižší, tak je logické, že to ta kriminalita narostla s tím jejich příchodem. Množí se tady i útoky těch nekřesťanských migrantů, které tady podle naší vlády nemáme, podle skutečných čísel, tady máme dost, tak ty se taky množí. A nemnoží se ty útoky jenom u nás, ale množí se i v celé západní Evropě. A přitom oni tvrdí, že my musíme přijímat migranty, to je moje otázka k tomu, co říkáš ty jako vrcholný politik. Protože jinak by u nás neměl kdo pracovat. A teď mi řekni odpověď na tuto otázku. Jak je tedy možné, že mi píšou lidi, že v jednom městě, v jednom supermarketu vyhodili české prodavačky a nabrali tam Ukrajinky, kterým dali řádově méně peněz. Jak je to teda možné? No, to je právě to přesně tak, jo. To je právě ta zrůdná politika té Fialovy vládní pětikoalice, protože oni na jednu stranu tvrdí, že tady potřebujeme Ukrajince, což je na profese, na které prokazatelně není možno přijmout českého občana, tak samozřejmě na nějaký stavební práce, úklid, umývání nádobí a podobně, no tak to bych pochopil. Ale problém je, že Fialová vláda a i Babišova vláda, pozor, ano, já jsem na to upozorňoval za Babiše a Babiš s tím neudělal vůbec nic, tak je tady děravý zákon. Já jsem na to už v minulém předvolebním období upozorňoval veřejně ve sněmovně, že je tady děravý zákon, protože dneska to probíhá na úřadu práce tak, že firma, která třeba chce zaměstnat Ukrajince za levnou mzdu, tak dá na úřad práce, že hledá pracovní místo, nebo že hledá pracovníka na volné pracovní místo. A samozřejmě tam nasadí tak nízký plat, že se na to nepřihlásí žádný český pracovník, že kdo může pracovat za 20 tisíc. Takže se za 3 měsíce, nebo teď nevím, jsou to 3 měsíce, tuším, tak se nepřihlásí nikdo, nebo 2 měsíce, takže ta firma automaticky dostane povolení k tomu nabrat si někoho ze zahraničí. Navíc problém je v tom ještě, že třeba ti, co nabírají třeba Vietnamce nebo Číňany a podobně, tak oni tam dají třeba podmínku, že musí mluvit třeba čínsky nebo vietnamsky. Přitom je nesmysl, aby prodavačka v bistru nebo ve večerce musela mluvit čínsky nebo vietnamsky.
ta by přeci měla mluvit česky v první řadě. Takže se na to místo vlastně logicky nikdo nepřihlásí z Čechů. Rozumíš tomu, jo? A tímto vlastně, tímto děravým zákonem se tady nabírají Vietnamci, Číňani a zase, já to neříkám, že proti někomu něco mám. Já mluvím o faktech, jak to je. A zase, kdyby tady byl Rakušan, tak by řekne, no to je nějaká kolektivní vinu, a žádnou kolektivní vinu nedělám. Já tady jen popisuju fakta, jakým způsobem to funguje. To jsou prostě bláznice tohle, to bych tady nemohl říct už vůbec nic, jo, jaký jsou fakta. Tím pádem, oni si vezmou toho Ukrajince třeba, nebo Číňana, nebo Vietnamce, a vlastně na místo, na které by ve skutečnosti mohl ho dělat český občan, tak oni si berou tyhle ty cizince. Neboli, jaké je řešení? Že je potřeba, aby skutečně, když někdo hledá prodavačku, nebo hledá prostě to, tak aby tam nasadil adekvátní plat ta firma. Ona by neměla tam prostě to. A aby úřad práce musel říct, že úřad práce vede Jurečka, což je předseda KDU ČSL a ministr práce sociálních věcí, takže opět podporují migraci, jim je český občan úplně ukradený Fialové vládě. A aby prostě řekl, podívejte se, ale tu prodavačku, tu přeci může dělat český občan. My vám prostě nedáme povolení na Ukrajince. Jo, prostě vám nedáme povolení na Ukrajince. No a ta firma nezbývá samozřejmě v takovém případě, než třeba zvyhnout tu mzdu tak, aby zaměstnala českého občana. To znamená, a to je vlastně přesně, a teďka, ty Ukrajinci tady právě díky této špatné politice a špatně nastavenému zákonu, ty Ukrajinci podsekávají mzdy pro české občany v manuálních profesích, což mě zase naopak přesně píšou, nebo mě píšou český občané, třeba teďka z Moravského kraje, zrovna mám informaci, kdy mladá holčina s maturitou si hledala práci prostě tam na Třinecku, ale všude nabírají Ukrajince, kteří jsou schopní pracovat za levněji, a to ne, že by měli nějaký nároky. Tyhle ty mladí lidi, Češi, že jo, na tom Třinecku, na tom Ostravsku, jsou ochotní pracovat za 25 tisíc klidně, jako jo, jako hrubýho třeba, jo, protože nějaký normální nástupní plat prostě mladí lidi a mají někde bydlení asi u rodičů. Ale ty Ukrajinci tak podsekli mzdy, že ty firmy si vlastně vezmou radši ty Ukrajince, který někde pracují na ubytovně, plus mají sociální dávky ještě navíc. Ano, takže samozřejmě díky těm dávkám oni ten příjem mají potom třeba mnohem vyšší. A vlastně Češi nemůžou najít práci ve své vlastní zemi, kde se narodili. To znamená, to tady způsobila Fialová vláda a to prostě a další, co jsem chtěl ještě dodat na závěr. Takže pak se nedivme, že tady nestoupají mzdy českých občanů, že máme pořád třetinový mzdy třeba než v Německu. Protože tyhle ty vlády, ale dělala to i Babišova vláda, i teď Fialová vláda, tak prostě pro ně je důležitý, co chce Brusel, co chce Berlín, co chce prostě migrační politika, a i Andrej Babiš chce mít levnou pracovní sílu ve svých firmách z Ukrajiny, proto vždycky horoval za to, že se mají přijímat Ukrajince. Vzpomínáte na to, Andrej Babiš vždycky veřejně propagoval, když byl premiér, přijmejme Ukrajince. Na to je dobrý nezapomenout na tohleto. On se tváří, teď se k tomu nehlásí, celou dobu to prosazuje, aby mohl zaměstnávat levnou pracovní sílu ve svých firmách, na úkor samozřejmě, aby zaplatil důstojně české občany. Což podnikatelsky to chápu, ale ne politicky. Jako jo, podnikatelsky jako jo. Je to celkem logický, protože no. Práce no, ale českého prostě člověka je příliš drahá na těch odvodech. Ale hlavně příliš drahá, přestože je třetinová než v Rakousku. Ano, prostě Andrej Babiš, jako tohle to je problém prostě, jo. Ale vidí to asi... Oni berou ty Ukrajince jako brigádníky. No. To znamená, že oni si musí platit nebo neplatit, to je jejich sociální a zdravotní pojištění. Vlastně. Firmy jim za to neplatí vůbec nic. Kdežto za českého pracovníka by museli zaplatit sociální a zdravotní pojištění. Jasně, no. No. Takže proto my máme českou práci velmi drahou. Proto ty firmy, třeba když přijedeš do IKEA, tady na Zličíně, tak tam, co jsou ty holky, které uklízejí to nádobí, použili ty klídelně, to jsou vždycky všechno jenom Ukrajinky. No tak na uklízení nádobí jsou některé profese, kde prostě česká ekonomika se nějak vyvíjí. Dobře, je to trend jako mnoha prostě zemích, že těle těch jako toho vyspělejšího světa, že prostě potřebujeme nějakou pracovní sílu zahraničí, ale znova říkám, že nesouhlasím s tebou s tím úslovím, byť ty jsi to myslel jinak, že česká práce je příliš drahá. Ano, ve srovnání s Ukrajincema. Odvody. Ano, to je pravda, my máme druhou nejdražší pracovní sílu, přepočtu na výši odvodu po Francii. Po Francii, jo, to znamená ne jakoby v té nominální hodnotě toho výše platu, ale toho výše odvodu. Takže to samozřejmě je velký problém. A toto teďka Fialová chce ještě zvyšovat. Ale to, co je problém, je, že hnutí SPD prostě pro nás je český občan a Česká republika na prvním místě. Pro naším cílem je zvýšit platy českých občanů. Nikoliv snižovat platy českých občanů, což bohužel dělal Andrej Babiš a dělá to Fialová vláda. To znamená, je potřeba prostě nastavit
ten zákon o tom zaměstnávání cizinců tak, aby skutečně ty cizinci byli přijímáni pouze na místa, kde skutečně prokazatelně nelze přijmout českého občana. A to nikoli v platově, ale prostě na to místo. Jo, jinak se zvýšení platů prostě nedočkáme. A už vůbec ne po této migrační vlně, kterou tady způsobila Fialova vláda, protože ti Ukrajinci kompletně podseknou mzdy, už je taky podsekli. To znamená, jsou z toho lidé, Češi v manuálních profesích, táto od rodin, jsou z toho zoufalí. Aha. Protože samozřejmě plat jim ta firma nikdy nezvýší, protože jim řeknou, tak my radši vezmeme Ukrajince. Dalším obrovským nebezpečím je, a o tom budu mluvit v září i prostě potom v médiích, ve sněmovně, všude, protože 29. září začíná sněmovna, teďka byla pauza. Že víte proč taky, co je důvodem, proč vzali to obrovské množství Ukrajinců Fialova vláda? Protože jak jim klesly preference, tak oni potřebují nový voliče. Ano. A tady vám řeknu konkrétně, abyste věděli, jak to probíhá, jak to bude probíhat hlavně. Pakliže tady bude Fialova vláda dál a bude z toho velký teda jako poprask, musím říct, jo. Pakliže by SPD bylo ve vládě, protože my to zrušíme a to tady budou demonstrace plné Václava, bude Ukrajinců, neziskové všechno. Protože podle současných zákonů po 5 letech legálního pobytu v České republice si žádáte o občanství. Si můžete dostat občanství České republiky. Je tam jenom zkouška češtiny, kterou Ukrajinci vždycky udělají logicky, protože mají podobný jazyk, nebo je to taky slovanský jazyk. To znamená, počítejte dobře, máme rok 2023, loni 2022. Dejte k tomu 5 let. Je to 2027. Volby do sněmovny jsou 2025. To znamená, již v polovině příštího volebního období, ti Ukrajinci, těch 100 000 Ukrajinců, co oni sem pozvali, že mají legální pobyty, protože je paušálně jim dali povolení pobytu, ano. Což je strašný, proto ta kriminalita taky všechno, protože se to úplně vymyká. To ještě bude, bohužel bude hůř, to vám říkám už teď. Jako zase, kdyby tady byla minister Rakušan, že bych řekl, Okamura straší, jak straším, já mám pravdu. A oni jsou spoluviníky všech těch trestných činů. Je to potřeba říct na rovinu. A ta Fialova vláda. A takže oni už v polovině příštího volebního období 100 000 lidí tady může dostat český občanství a taky ho dostane, pakliže tady bude Fialova vláda, dostanou ho. A tím pádem budou volit tu Fialovou vládní pětikoalici. To znamená, je to opravdu zrůdný plán, úplně zrůdný plán. Je to opravdu zrůdný plán, do toho chtějí prosadit korespondenční volbu a úplně zničí Českou republiku. A dokonce Bartoš to mi prohlásil někde, že přemýšlej nejenom o korespondenční volbě, ale i o elektronickém hlasování. Je to tak? To by bylo úplně zbytečné. No pozor, kdyby to řekl jen Bartoš, on to řekl hlavně prezident Pavel. A Pavel to řekl tak. Tento řekl před 14 dny, před 3 týdny, že je pro nejenom pro korespondenční volbu, ale pro elektronickou volbu. Mohem elektronická volba dneska funguje pouze v jedné evropské zemi. Je to jedna z pobaltských zemí, tuším, že to je Estonsko. V žádné jiné zemi to nechtěl udělat. To znamená velmi malá země Evropské unie, která nevím, kolik má Estonsko obyvatel, asi 2 miliony nebo 3 miliony. No, už jich má polovinu, protože utíkají od nás. No, ale prostě, že ve všech zemích jinak evropských, těch západních zemích i středoevropských nechtějí elektronickou volbu zavést, protože umožňuje podvody ještě větší. Protože u korespondenční volby si aspoň někdo musí dát práci se sčítáním. Elektronická volba to už je jenom klik. A ani se nedovíte, kdo kde kliknul, aby volby byly zmanipulovány. To znamená samozřejmě proto vlastně kromě toho tuším Estonsko je to. Teď nevím, Estonsko, Litva nebo Lotyšsko. A tuším, že je to Estonsko, no. To znamená jenom malá pobaltská země má elektronické volby a v jiných zemích se to neosvědčilo a nechtějí to dělat ani v jiných zemích, jo. Takže to je jenom pro informaci, takže v zemích EU to prostě ani dělat už nechtějí. A takže ta Fialová vláda opravdu dělá všechno, ale neskutečným způsobem. A já samozřejmě budu respektovat demokratický výsledek voleb, ale ty zvěrstva, já myslím, že o tom, o čem teďka mluvíme poslední 5 minut, jsem chtěl poprosit posluchače Svobodného rádia, aby prostě mluvili o tom, pokud možné s vámi poprosit o něco v okolí ve svým. Že takto zrůdně prostě ovlivnit budoucnost České republiky, to stane možný. Takže ano, skutečně v polovině příštího volebního období je tady reálný scénář, zcela reálný scénář, že tady bude 100 000 nových voličů Ukrajinců, kteří samozřejmě posunou ty volební preference tak, že budou volit Fialovu vládní pětikoalici, která dál bude ničit Českou republiku a zničí ji úplně. To jim dělá dobře, samozřejmě, to je jasný. To znamená, je znovu potřeba, znovu zdůrazním, že hnutí SPD chce být součástí příští vlády, chceme být součástí vlády a pak, když bude SPD ve vládě, tak my prostě nedáme ty občanství, nedáme je těmto přímo Ukrajincům. Naopak, my budeme přesně selektovat, respektive nechám přesně zanalyzovat, pak, když bychom měli ministerstvo vnitra, kdybychom byli ve vládě, tak
přitlačíme, aby se přesně prověřilo, kdo z těch Ukrajinců je z nějaké válečné zóny, nebo jak to tam je, a ukončil se jim to povolení pobytu. Je potřeba to ukončit, je potřeba to ukončit. Já vím, že budou velký demonstrace, netka ti Ukrajinců bude plný zádno, tak vidějí tady tady. Dneska máte už z 10 milionů obyvatel České republiky 1 100 000 jsou cizinci. A v Praze dokonce každý třetina. To znamená, oni se tady, my se dostáváme cizinci ve vlastní zemi. To znamená, ano, hrozí, že 500 000 lidí bude na Václaváku, a samozřejmě Seznam Zprávy a všechny ty provládní média budou psát, jak se tady demonstruje proti Okamurovi, ale musíme to vydržet prostě. Musíme to vydržet, ukončit to. Zase si umím představit, že budou vyhrožovat smrtí, jak už jim mnohokrát vyhrožovali, a musel jsem kvůli tomu mít policejní ochranku, že oficiální, protože mi neustále vyhrožovali smrtí, zabitím, pobodáním a podobně. Tohle to jsou metody těch lidí, co jsou kolem Fialovy vládní pětikoalice. Já jsem to všechno vydržel a vydržím to. Samozřejmě pak, když budu cítit podporu voličů, protože jinak to nemá cenu. Tomio, další věc, kterou prosazovali, začali otevírat takovýto Overtonový okno, víš, vypouštěli balonky. Lidovci, mluvili o tom třeba ten europoslanec Zdechovský. Jo, to je ten europoslanec, jak dělal toho mluvčího té lichvářské firmě, že jo? Ne, ano. No, ano, jak tam vyhrožoval, že pošle někoho trestní oznámení, no to je strašný. Tak oni, normálně oni, mluvčí mediální zástupce lichvářské firmy. Strašný. Když se to video, všichni viděli video České televize Černéhovce pořád. To je opravdu, oni to je šílený. Oni chtějí prosadit, tvrdí, zatím to ještě nikde nenavrhli, to, ale už uvažují o tom, že by snížili volební věk na 16 let. Umíš si představit, že já to už říkal jednou, řeknu to znova, nebudeš si smět v 16 letech dát pivo v hospodě, aniž by hospodský měl problémy eventuální, protože pivo si můžeš dát až od 18, ale spolu rozhodovat o existenci státu podle lidovců už můžeš. Jenomže tobě by byla změna ústavy. Myslíš si, že by to prošlo ústavní většinu, že by to získalo, že by proto ANO zvedlo ruku, protože bez ANO SPD by nezvedlo, to je jasný, ale bez poslanců ANO by tu ústavní většinu ty pětikolka nedalo. Tak to je spíš otázka na ANO, ale ANO je opravdu, mě nemile překvapuje, a znova všichni víme, jak naposledy hlasovali ohledně to, že schválili možnost cizí základen na americký přítomnosti, smlouva, na přítomnosti amerických vojáků v České republice, a zdůvodnili to tím, že chtějí být ve vládě. Hmm. Neboli přiznali, že to tady řídí Američani, řídí je Brusel, protože bez toho, aby získali jejich souhlas, tak vlastně budou mít ve vládě. Pro mě to nepřijatelný, tyhle ty přístupy. Já prostě v principiálních věcech, já prostě nedokážu prostě hlasovat, takže bych ohýbal páteř. Takže SPD, jak víte, tak bylo jedinou stranou v parlamentu. Jediný jsme byli, kteří hlasovali proti, protože já tady žádný cizí vojáky ani cizí základny prostě nechci. Jo, jako prostě já tady nechci ani ruský armádu, ani německou, ani americkou. Prostě my jsme Česká republika. No a když vidím tohleto hlasování hnutí, ano, i to, že byli pro posílání zbraní na Ukrajinu, i to, když si vzpomeňte v loni, když tam měl ve sněmovně projev Volodymyr Zelenský, ukrajinský prezident, tak celý ANO, včetně Andreje Babiše, vstalo a tleskalo ve stoje. Jediný hnutí SPD zůstalo sedět a netleskali jsme. Ano, přesně jsme věděli, co a jak, jo, jako a jak to bude. Tak prostě v tom ANO to prostě v principiálních věcech jsou prostě spojený a spolupracují s Fialovou vládou. Ostatně není tajemstvím, že chtějí dělat koalici s ODS po další volbách, pakliže pětikoalic nebude mít většinu. A pro nás je to velká výzva SPD a pro naše voliče, protože důležitý, aby SPD získalo takový počet mandátů, což od toho nejsme daleko, aby prostě bez SPD vláda nešla sestavit, a jsme od toho blízko, že jo, protože ano, prostě v okamžiku, že ta Fialová vládní pětikoalice padá, jak vidíme, tak ono může dojít skutečně ke konstelaci, že jedinou stojeničkou může být ANO a SPD, že jo, jako samozřejmě. Musel by to Babiš překousnout. To je jedna věc, a nebo druhou variantou by bylo ANO a ODS. Což teda si myslím, že jak teďka postupuje Fialová vláda, tak to bude Andrej Babiš čím dál hůř zdůvodňovat tohleto.
že po tom, co předvádí Fiala ODS, že by šel do Holoportu s ODS, což chtějí, oni chtějí, protože jsou to probruselské strany a jedná se o ty dotace pro ten Agrofert, aby si je udržel Andrej Babiš. A to neříkám nějak jako kriticky, no tak je to fakt prostě, no tak je to fakt, já myslím, že to všichni ví. Je to samozřejmě kriticky to, mně se to nelíbí, ale je to prostě fakt, jsou to fakta, není to žádná pomluva, to všichni víte, víte, jak to je. Ale prostě takže nejsme od toho daleko, SPD nemusí získat většinu, ale prostě jestli to půjde takhle dál s Fialovou vládou, tak bez SPD nepůjde sestavit vládu. A to je přesně ten moment, kterýho my chceme přeci dosáhnout a chceme být součástí vlády a samozřejmě, myslím, že už mě všichni znáte tak dobře do té míry, že víte, že já nejsem, kdo by vyměnil program za koryta, že bych ohýbal páteř a já jsem schopný udělat prostě programové kompromisy, ale ne v principiální věcech, že bych zradil naše občany a zradil Českou republiku, že jo? Takže o tom to bude a doufám, že dostaneme tolik mandátů, aby prostě to bez SPD nešlo sestavit, aby potom samozřejmě Andrej Babiš byl před tím těžkým dilematem, jestli to dají dohromady s ODS, s Fialou, což by si myslím, že by jim voliči těžko odpouštěli, nebo hol to bude muset si jednat s náma. A my jsme na to jednání připravení a samozřejmě pak, když SPD bude vládě, tak uděláme pořádek. Zrušíme všechny tyhle ty škodlivé rozhodnutí Fialovy vlády, uděláme pořádek, samozřejmě budou proti nám demonstrace zase milionu chvílek podobně. Kde je ten milion chvílek teďka? Organizovaný zločin prostě ve vládě, tyhle ty kroky, milion chvílek mlčí, nic, vidíte, co bylo cílem ty rádoby demokratický partičky. No, tak, ale i nás tam pomlouvali, že jo? No, to znamená SPD prostě... Zlikvidovat opozici, protože to byly placený... Pravda je, že Babiš v té době nebyl opozice, jo, ale... Placený a pro ně byla opozice, no, pro ně byl nepřípustný. Oni šli od samého začátku ve stopách pětikolky. Je to tak. A teď se podívejte, jak mlčí ke všem těm zvěrstvům, jo. Takže ty se úplně zdiskreditovali, aspoň to vidíte. Takže je to tak, no, je to tak a všechno bude právě ve volbách. No. To mi je další věc, kterou bych měl brát tvůj názor, názor SPD. Ministr Urválek prohlásil, že si Češi hold budou muset zvyknout na to, že některé léky v České republice zkrátka nebudou. Já si to nedokážu představit. Máme rok 23, to je první. Pozor, ale on hlavně mluvil o penicilínu, že si mají lidi počkat až do podzimu. No. To je šílený. Teď ten by měl okamžitě celá vláda odstoupit už. Základní léky. Dětský léky proti horečce nejsou. No tak ty už nejsou od zimy, že jo? Jako někdy jsou, někdy nejsou, ten Nurofen a takhle. Ale všechny antibiotika, všechny látky na bázi penicilinu nebudou. Ale hlavně si musíme říct, co se tady děje. Teď tady masově se skupují léky na Ukrajinu. To vláda se zamlčuje, tu hrůzu. To znamená, zase oni přivedli český občany a to, vidíte, to nejsou jenom ty dávky, to nejsou jenom prostě těch téměř 100 miliard, k tomu ještě připočtěte i ty léky, všechno. Tahle ta vláda úplně likviduje naše občany, včetně zdraví všeho, jo, dostupnosti zdravotní péče, jo, jako to prostě je úplně neuvěřitelný. Mně, to už možná ani nebudeš vědět, ale mě volal jeden známý lékař, a ten říkal, jestli pak víš, co je to paliativní léčba. No. Já jsem říkal, no nevím. No to je udržování starších lidí. Vlastně. Bez bolesti, ale neléčení jejich nemoci. A tuto paliativní léčbu naše zdravotnictví teď zavedlo pro lidi nad 70 let. To znamená, že ti lidé nemají šanci se ze svých chorob léčit, nedostanou léky, ale dostanou utišující léky, aby teda je to aspoň to umírání moc nebolelo. No kam jsme se to, Tomio, dostali? No, je to opravdu úplně otřesný. Co se týče těch léků, tak samozřejmě ty řešení SPD, protože všimněte si, že když SPD něco říká, tak vždycky navrhujeme konkrétní řešení všude. I na mých sociálních sítích to vidíte. Vždycky řekneme B, jak to udělat. Jo? Takže samozřejmě, co týče léku, tak je potřeba vrátit výrobu těch základních léků zpátky do České republiky, což tady bylo, ale ano, to tady bylo. Vysoce kvalitní. My jsme měli svoje vlastní léky, základní léky se vyráběly u nás, vzpomeňte na Spofu, že jo, a podobně. Ano.
To se všechno v rámci takzvané Evropské unie a globalizace přesunulo do Indie, do Číny. Prostě úplně hrozný. Takže na tu Čínu, co tady vláda tady nadává, tak my jsme závislí na dovoz léků z Číny. Prostě to, ta Pekarová dama se všichni zbláznili s Fialou. Blázni prostě, jo, jo, který jenom škodí jako našim občanům České republiky, protože zdraví to už fakt není legrace. Jo. Samozřejmě ten Green Deal Evropské unie, některý to překvapilo, ale pak mi dali za pravdu. Mimochodem ten Green Deal EU velmi zdražuje výrobu léků, protože právě pro výrobu většiny léků jsou potřeba, nebo téměř všech jsou potřeba chemikálie a výroba chemikálií je jedna z, z energeticky nejnáročnějších vůbec. Takže samozřejmě došlo kvůli Green Dealu k obrovskému zdražení vlastně surovin pro výrobu léků. Pozor! A to je kvůli Green Dealu všechno. Takže samozřejmě, zdražily se léky, zhoršila se dostupnost, no a tohle to je výsledek. A když to ještě do toho přimícháte neschopného ministra zdravotnictví za TOP 09, Vlastimila Válka a premiéra Fialu, kterýmu je to všechno úplně jedno, protože ten tu péči bude mít vždycky nejlepší, tak samozřejmě se došlo k tomu doslova smrtícímu koktejlu. Takže, že tady lidi nemají základní léky, to je opravdu katastrofa, takže ta vláda musí okamžitě skončit a já jsem zvědavý, příští rok v červnu jsou volby do Evropského parlamentu, což budou z tohoto pohledu klíčové volby, protože jsou to po dlouhé době budou to první celostátní volby, kde budou kandidovat všechny parlamentní strany proti sobě. No a já si jenom můžu přát, aby opozice drtivě vyhrála, aby pětikoalice drtivě prohrála. No a prostě pak samozřejmě, kdyby ta pětikoalice drtivě prohrála ty eurovolby, tak si dokážu představit, že to začne v té koalici zásadně skřípat, že se můžou rozpadnout ještě před sněmovními volbami a nastoupí tak, třeba úřednická vláda. Bude moc a moc záležet na těch eurovolbách. Je to tak, ano, je to tak. Pravda. Takže nesmíme podcenit. Jo, nesmíme podcenit. Tady samozřejmě bude výhodou to, že ty tradiční strany mají poměrně jakoby voliče zvyklí chodit k volbám. SPD je nejmladší stranou v parlamentu, jak víte, zdaleka nejmladší. My jsme vznikli až v roce 2015, hnutí ANO už existuje prostě 2011. My jsme nejmladší stranou, takže doufám, že prostě naši voliči přijdou, moc bych si to přál k těm volbám. A v těch eurovolbách to je potřeba dát jasně najevo v těch celovaných volbách, že Fialovu v koalici nechcem prostě. Protože se nám blíží čas, tak poslední otázka na přestávku, protože tam se něco lepší připravuje. Tak jak prosím tebe se staví SPD k otázce, teďka se vracím k té obranné smlouvě, k otázce, jak to prohlásil prezident Pavel, že není vyloučeno, že se sem budou rozmisťovat jaderné zbraně americké. No, je to šílený. Nejhorší je, že on to myslí vážně. Jo, protože on v podstatě opravdu, on tak žije tím, že prostě celost, ten voják, on vůbec prostě neuvažuje. A já jsem, to samozřejmě já jsem ho nevolil, protože já jsem měl tušení jasný. No já taky neměl tušení, já měl jistotu. No jasně, měl jsem indicie a on prostě nás zatahuje do války, že jo, slibuje zbraně prostě Zelenskýmu, ještě mu radí, jak bojovat prostě proti Rusku, prostě český prezident. A to není, že já nejsem pro ruské, já nejsem ani pro ruské, ani pro ukrajinské, ani pro americké, já jsem pro české. Já nechci, aby naši vrcholní představitelé nabádali cizí země, které ani jsou v NATO navíc, ani v EU, nabádali, jak bojovat proti jiné, proti světovým mocnostem. Jak, to je šílený úplně, jo, protože to je prostě úplně jako nemyslitelný by to bylo standardně a zase ty mainstreamový média, který protože fandějí převážně Fialově koalice, tak se nad tím ani nepozastaví. Už jenom tenhle ten výrok je šílený, že jo, co on předvádí, jak byl v Kyjevě a nabádal tam Zelenskýho a radil Zelenskýmu, jak má bojovat prostě, jo. Jak to, že český prezident vůbec, no, to je opravdu, tam je jeden exces za druhým opravdu a jako to, že vůbec prostě diskutuje o tom nebo polemizuje o tom, že by u nás byly americké jaderné zbraně, přeci to by mělo být na opakování titulní strany všech médií a měli by prostě jasně dát prostě za vyučenou prezidentovi Pavlovi, že tohle nemá prostě nás takhle vůbec vykládat tak věc. My tady žádný jaderní zbraně nechceme, už vůbec ne americký. A nechceme, aby jsme se stali terčem nějakého útoku kohokoliv, jo.
A vůbec, aby od nás vůbec byly vystřelovány nějaké jaderní zbraně, my bychom měli v tomhle konfliktu být podle mého názoru neutrální jako Rakousko. A prostě to není naše válka, jak tady lže pořád premiér Fiala, že jsme v válce. To je moje šíření poplašní zprávy, za to by měl být souzený podle mě. Jo, má imunitu, že jo, ale. A prostě nás zatahují otevřeně do války. Jo, my tady žádný zbraň nejsme a my jsme hlasovali jako jediný proti té smlouvě prostě s tím USA. I naši voliči, já stojím za nimi a je to zcela oprávně se bojí, že na letišti Mošnov, že tam samozřejmě budou Američani umisťovat případně ty zbraně a už o tom teďka Petr Pavel mluví, že jo, protože to je vlastně jediné letiště, které kde můžou startovat a přistát velký letadla, že jo, kromě Prahy. Že jo? Ale ono to není jenom to, že by se mohly ty bomby házet z letadel. Tam počítají s těma 35-kama, ale no. Vem si ve Staré Boleslavi. Tam zaprvé je to vytipovaná kasárna, jsou pro americkou základnu. Oni ji nemusí stavět, jak tě napadl Babiš, že ji nemusí stavět, protože už jsme jim postavili. No, přesně, no, to jsou prostě řeči, to teda Andrej Babiš opravdu teda nezvlád. Protože on říkal, že se tady nebudou základy stavět. Vy přeci v té smlouvě, že budou využívat stávající objekty a to jako není základna. No to opravdu, jako, protože on jak už se snažil vymluvit se z toho, že souhlasí pro tu přítomnost amerických vojsk, tak využil, udělal argument pro úplný idioty prostě, jo, ale to čeští občani nejsou, takže to snad není možný, že on považuje základnu jenom nějaký nově postavený objekt. Přeci základna je, když využije stávající objekt. Jo. A to v té smlouvě my jim ten objekt dáváme ještě zdarma k využití. A ještě to prostě není, a ještě je to opravdu, jako to bylo šílené. Vážení přátelé, to byla první hodina povídání, my budeme po přestávce ve 14 znovu pokračovat. Vy můžete na tom jeho kameru psát SMSky dotazy a na telefon 731 720 756 no a ve 8:45 můžete i volat přímo do vysílání. A těším se na vaše otázky. Máme po přestávce, ještě jednou vítej Tomio u nás ve studiu. Ano, přeji hezký večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. A protože tady máme hodně otázek, tak hned jdeme na ně. První, a beru to podle toho, jak přišli, jo? Abych nebyl obviňován, že si nějak vybírám. Nevybírám, jedu podle toho, jak to přišlo. Dobrý večer, mám nepříjemnou otázku. Na Svobodném rádiu opakovaně říkali, že kdo chce do politiky, musí mít spoustu peněz. Pan Okamura byl prý popelář a průvodce cestovky. Je to tak? Kde tedy přišel ke spoustě peněz přístupu do politiky? Za pravdivou odpověď děkuji, ptá se Mirek. To jsem tady říkal asi 10krát, tak ne, pan Mirek to asi neposlouchal. Ne, jako děkuji za tu otázku, tak možná je to trošku, mě to jakoby tak i milé trošku překvapuje ten dotaz, protože já jsem v médiích 25 let skoro a už u mě proběhlo všechno i v 13. komnatě České televize. Já jsem začal úplně od nuly, já jsem začínal v 15 letech, jsem začal pracovat jako popelář. Vyrůstal jsem v dětském domově v Maštově u Podbořan, část svého dětství, ten dětský domov je tam dodnes, je to v Ústeckém kraji a tam mě taky šikanovali tenkrát, byl jsem malý kluk, od té doby jsem koktál, že jo, takže jsem se toho zbavil někdy v 21. Pak jsem dělal prodavače, jsem dělal od 18. v kině, prodával jsem tam popcorn od kolu do 21. V 18. už jsem odešel z domova a v 21. jsem začal dělat průvodce turistů japonských v Praze. Vůbec jsem si nic nepůjčil od rodičů, ani jsem neměl z banky půjčku nic, protože jsem začal dělat průvodce turistů tenkrát pro Čedok a podobně. No a pak jsem se osamostatnil už po roce a vlastně jsem nabídl své služby přímo těmhletěm japonským cestovním kancelářím. Nabídl jsem jim i služby cestovní kanceláře, kterou jsem sám vytvořil. Takže si u mě začali objednávat potom služby všechny možné pro ty japonské skupiny. Začínal jsem znova, říkám, úplně od nuly. Nikdy jsem neměl žádnou dotaci na to, ani půjčku z banky, ani od rodičů jsem nic neměl. No a první rok, když mě bylo asi 22-23, tak už jsem dovážel 9 000 japonských turistů ročně, pak už to bylo přes 100 000, začal jsem zaměstnávat lidi. To znamená, záhy jsme se stali vlastně největšími dovozci vůbec japonských turistů do celé střední Evropy, včetně Rakouska, Maďarska, včetně východního Německa a podobně, kde máme taky zastoupení dodnes. Takže já vlastně vždycky jsem dával práci prostě stovkám, ne-li více
i Čechů tady, pracovníkům na hradech, zámcích, v restauracích, dopravním firmám, průvodcům a všem dalším, protože tam všechno jsme to objednávali jako služby pro ty naše turisty. A samozřejmě jako za těch 20 let podnikání, co jsem podnikal přestupem do politiky, v podstatě necelý 25, tak ano, přiznávám, že jsem si legálně vydělal tolik, že si můžu dovolit, samozřejmě jsem si mohl dovolit samozřejmě, protože mě politika vždycky zajímala a chtěl jsem prostě, že jsem nebyl spokojený s tím, jak se vyvíjí tady Česká republika prostě politicky, tak jsem potom založil politickou stranu a než jsem kandidoval jako nezávislý do Senátu, to nestálo nějaké peníze výrazné, jsem dělal rok a půl kontaktní kampaně ve Zlínském kraji, byl jsem nezávislý, sezbíral jsem si podpisy lidí, zkusil jsem to, lidé mě volili, zvolili, vyhrál jsem i první, druhé kolo. To bylo v roce 2013, no a zjistil jsem, že ten můj politický program, který všichni znáte, takže vlastně má odezvu, tak jsem potom založil politickou stranu a lidé to, občané to reflektovali, zvolili nás do poslanecké sněmovny a od té doby a samozřejmě bojuji za ten program, takže já nevím, já nejsem ani miliardář, já nemám ani 100 miliony, nemám, jo, já prostě, že jsem se propracoval od nuly, neměl jsem žádný miliardový dotace, jako má Andrej Babiš, nebo nejsem kariérní politik, nebo exponent stranických sekretariátů, jako jsou politici vládní pětikoalice. No, takže tam takhle vždycky byl samorost a jako takže nevím, jestli je to o tom mít peníze nebo ne. Samozřejmě biznesu jsem vydělával mnohonásobně více, ostatně to vyplývá i z mých majetkových přiznání, že a to bez jiné dotace, jenom svojí vlastní prací, takže když jsem vstupoval do politiky, to si každý může dohledat, ty moje majetkové přiznání, psalo se o tom i na internetu, tak tuším, když jsem vstupoval první do politiky, tak jsem mimo příjem z politiky, ten byl zlomkový úplně, tak jsem tuším, měl příjem za ten rok 17 milionů korun za rok, jenom ze svého podnikání, to na ne obrat, ale můj příjem přímo, takže já se to nestydím. Zisk po zdanění tedy. No, byl to příjem prostě, jo, tam bylo i něco jako mzda, co jsem si dával jako jednatel, další prostě podnikání těch firm jsem měl víc, jo. Takže já se nestydím, že jsem neměl žádnou dotaci od nikoho, takže já jsem si to vydělal vlastní šikovností, že jo, a tím, že jsem dovážel ty zahraniční turisty, pak ty další roky taky, to bylo vždycky přes 10 milionů a takhle. Ano, teď, když jsem politik delší dobu, tak už se věnuju 100% jenom politice, takže vydělávám mnohonásobně méně, než jsem vydělal jako podnikat. Protože jsem si říkal, že se budu plně věnovat politice, protože prostě chci změnit ty věci v České republice. Takže to, jak mi psali v minulosti lidi, že mě lidi platí, no tak je to přesně naopak. Já na svých odvodech jsem odvedl tolik, že si myslím, že jsem ještě asi mínusu vzhledem k platu politiku. Teď se neumím to jako dopočítat. A myslím si, že jsem si dokázal vydělat mnohonásobně více, protože jsou moje oficiální přiznání, které jsem už jako politik musím je podávat každý rok, tak jsem si vydělával prostě mnohonásobně více, než si vydělávám jako prostě jako poslanec. Takže takhle to je, takže je to otázka, jako co je hodně, co je málo a já jsem rád, že mi to dává určitou svobodu mýho toho, jak můžu se vyjadřovat, že nemusím chodit kolem horké kaše, že nemusím lavírovat, že nemám střet zájmu, že nemám dotace z EU, nejsem na tom nějak zásadně závislý a je opravdu k smíchu, když, ale tak jsou taky výkřiky, když podporovatelé Fialovy vládní koalice píšou, že mi politika vydělala na můj dům. Teď já jsem ten pozemek si koupil v roce 2006, mnoho let předtím, než jsem vůbec vstoupil ještě do politiky. A ten projekt na ten dům byl přestupem do politiky ještě. A já jsem si, jak vyplývá z mých oficiálních přiznání, já jsem si na ten dům dávno vydělal ze své vlastní práce. Naopak z politiky bych si na něj nikdy nevydělal z toho platu politika. Takže a nechápu, jako co to má co společného s každým. Tady lidi vlastní spoustu nemovitostí. Já mám jeden dům a ještě na hypotéku, ještě tam mám hypotéku, tak jako vůbec nechápu. Takže to jsou takový závistivý řečičky potom. No, takže tohle to. Takže je to příliš, jinak o tom byla 13. komnata taky v České televizi, která byla natočená někdy před 10 lety, když jsem vstupoval do politiky, kde přesně popsali můj život v dětském domově, našli i tu vychovatelku, která tam, když jsem tam byl malej, tak se jim podařilo najít vychovatelku, která mě vychovávala v tom dětském domově, jako když jsem byl malý, všechno tam probrali. No a tak to prostě, já se za svou minulost nestydím, že jsem začínal jako prostě self-made man, začínal jsem od nuly, nic jsem od nikoho zadarmo nedostal, nebrečel jsem nikdy, nestěžoval jsem si nikdy, prostě jsem pracoval a šel jsem za svým českým snem, za svými sny a myslím, že je to dobře, myslím, že jako když vidím právě proto
nechápu takzvaný nepřizpůsobivý, ani nepochopím, ani nechci chápat, protože každý, kdo je prostě, já jsem měl šikmý oči, vždycky jsem byl terčem rasistický urážek i v Čechách. Ale a prostě, jsi stále. Jsem stále od těch právě podporovatelů Fialovy koalice, to je každý den z prostý nadávky, ale prostě mají smůlu, protože já jdu za svým programem a cítím podporu a tady ty řečičky, prostě když lidi nemají argumenty, tak nadávají na moje šikmý oči a na můj poloviční japonský původ, že jo, po mamince jsem z Moravy, že jo, maminka z Moravy. Tak prostě takhle to je v tom životě, takže já budu bojovat dál, nikdy jsem nic od života zadarmo nedostal, musel jsem se propracovat od nuly, no a prostě samozřejmě leží to spoustu lidem jako v žaludku, že na mě nic nemají ta politická konkurence, no a takhle to se mluje, takže mě se dodnes lidi, kteří vysmívají, že jsem začínal jako popelář, no tak jsem byl kluk prostě z děcáků a tak jsem tak začínal, co je na tom špatně. Jako na druhou stranu... No to víc je to úctyhodné, co si dosáhl. Na druhou stranu od 21 zaměstnávám už tolik vysokoškoláků, že ani bych to nespočítal, ale mě je jedno, jako kdo má jaký vzdělání, mě se jedná o to, jestli je dobrý člověk, jestli je prostě schopný. Jestli je fajn. Tak pracovně třeba jo, ale jako lidsky, hlavně jestli jsme v pohodě a jestli jsme dobrý lidi a že můžeme mít na něco jiný názory, to bychom měli respektovat a takhle já to vidím. Já jenom dodám Tomio, že od roku 2015, kdy tady u nás pravidelně vystupuješ, tak tedy dotaz už si zodpovídal po čtvrté. Jo, to si pamatuju, že mě to nevadí, no, já se za svou minulost nestydím, takže. Tak jdeme na další dotaz podobný. Dobrý večer, pane Okamuro. Budu to číst tak, jak to má být správně česky napsané, jo? Ano. Takže dobrý večer, pane Okamuro. Nic ve zlém. Z pozice voliče SPD jsem čekal od SPD více při schvalování poslední dohodové reformy. Když si pětikolka schválila pevný datum a čas hlasování o změně zákona. Asi důchodová reforma. Důchodová, ano. Podle mého jste se měli zachovat, jak se zachoval poslanec Volný, který svého času se nechal od řečnického pultu vyvést ochrankou. Nedá se nic dělat, než když pětikolka se chová na hranici zákona, tak se také chovejte na hranici zákona. Na hrubý pytel hrubá záplata. Na závěr vám držím palce při vaší práci a vidím smysl ve spojování opozice v jednu velkou stranu, spolek, hnutí, a ne se navzájem pomlouvat a zakládat solostrany, píše Tomáš z Vysočiny. Tak Tomáši, děkuju za tu zprávu. Já vím, že to myslíte dobře, ale já bych nikdy nechtěl skončit jako poslanec Volný, který skončil fiaskem ve volbách, kdy dostal asi 1,3%. Fiasko, propadák, ještě je, nevím, jestli jsou s tím nějaké soudy. Prostě dotáhl to na totální propadák, totální prostě propadák u voličů. A protože já jsem demokrat a prostě chci prosadit náš politický program, který slibuji voličům, tak opravdu nechci skončit ve volbách z 1,3% a nechat prostor Fialově vládě. Takže opravdu jako Volný z 1,3% opravdu skočit nechci. Takže to vám musím říct hned, takže kdybych se choval jako on, tak to myslím bude pro těch více než 500 000 voličů SPD, bude to pro vás obrovské zklamání a věřte mi, že nás okamžitě nahradí někdo jiný a Bůh ví, kdo by to byl, jestli to nebude zase nějaká nastrčená pátá kolona. To znamená, určitě bych takhle nechtěl skončit fiaskem, totální fiasko. A to není, že to říká Okamura, teď jste to vyhodnotili vy voliči ve volbách. Vy voliči ve volbách, neříkám vy konkrétně, ale voliči ve volbách demokraticky dali tomu Volnému 1,3%. No tak takhle opravdu doufám, že SPD nikdy neskončí. Jenom na toho posluchače. To chování ho bylo velmi chybné, bych řekl. Tak já bych doporučil, aby se dívali na přenosy z parlamentu, kde vystupují poslanci, včetně Tomia Okamury, který je jeden z nejostřejších, takže tam vystupují velmi ostře, ale nechovají se jako hulváti, ale chovají se jako slušní a inteligentní lidi, i když ty slova jsou velmi ostrá. Tak my si vážíme všech voličů, vážíme si i bývalých voličů Volného bloku, protože ten už asi neexistuje, ale takže my budeme rádi, když budou volit samozřejmě SPD, to říkám celá upřímně, moc si vážíme voličů a znovu říkám, já už nebudu ani, já jsem ani nehodnotil ve svém vystoupení a konkrétně chování pana Volného, já jsem jenom vyhodnotil to, co vyhodnotil, jenom vlastně jsem zopakoval
reflektoval to, co vyhodnotili voliči. A voliči v toto chování jeho vyhodnotili 1,3%. Takže to znova zopakuji. A to, jaký byl obsah jeho chování, to už přeci vyhodnotili občané, že jo, jako ve volbách. To znamená, takhle bych to viděl, takže my budeme moc rádi, když nás bývalí voliči Volného bloku budou volit a vidíte, že my jsme konzistentní a že děláme skutečně, že se snažíme k tomu přistupovat profesionálně. Sečí tomu spojení, tak SPD šlo přeci příkladem k tomu spojení. My jsme uzavřeli, jak určitě většina z vás ví, tak my jsme uzavřeli memorandum s Trikolorou, že jo, o volební spolupráci pro příští rok. Ta spolupráce funguje, myslím, velmi dobře. Vy sami opět voliči, ne Okamura, ale vy sami voliči, občané, jste to vyhodnotili a děkuju vám za to v komunálních volbách, kdy myslím, že díky tomu spojení s Trikolorou, že jsme šli v kombinaci s dalšími stranami, tak jsme uspěli velmi hezky v Praze například. Ta Praha byla podle mě opravdu tím nejviditelnějším, bych řekl, tím bodem, kde si myslím, že ta spolupráce v té Praze, kde jsme prostě to máme nejtěžší, tak jsme překonali 5%, více procentní hranici dokonce, že jo, tuším Praha 10 jsme měli skoro 8% nebo 8%, dokonce přes 8. Takže my se spojujeme, my jsme nabídli všem vlasteneckým a konzervativním stranám spojení, aby se přidali k SPD. Trikolora na to šla, my si to moc vážíme, že je to prostě, že jsou to profíci, kteří prostě tu politiku myslí vážně a není to o nějakým egu jejich, jo, nebo o nějakým egu lídra. Já, jenom já. Oni prostě uvažují v zájmu občanů, takže jsme rádi, že s tou Trikolorou se to osvědčilo, že vy voliči jste to vyhodnotili kladně v komunálních volbách. To všichni víte, že jste to, že prostě ten výsledek tomu jasně dává za pravdu. No, takže a teď jsou tady samozřejmě další strany, které se spojovat nechtějí. Třeba Andrej Babiš, hnutí ANO, spolupracovat se spojovat nechce. Vy to vidíte i ohledně toho hlasování o té přítomnosti amerických vojáků, amerických základnách. Oni se radši spojili s Fialovou vládou. Vidíte to u toho zasílání zbraní na Ukrajinu, taky radši podpořili Fialovou vládu, než postoj SPD. Samozřejmě vidíme tady ty další některé strany, tak těžko se můžeme spojovat třeba se stranou pro toho pana Reichla, když oni říkají, že jsou proti referendu, že jsou pro členství České republiky v Evropské unii, že chválí politik členství České republiky v EU, že jejich místo předseda Vacek chválí politiku NATO, jo, tak to je přeci program pětikoalice, že jo? A to je program spíše hnutí ANO. Takže to se těžko můžeme spojovat s někým, kdo říká, že členství, že unijní politika je v pořádku a že odmítají referendum. My máme v názvu přímou demokracii. Takže kdo je proti referendu, proti přímé volbě odvolatelnosti politiků a proti přímé hmotné odpovědnosti politiků, to jsou prostě atributy přímé demokracie, a kdo je proti, tak těžko se s ním můžeme spojit, ale přesto jsme je všem nabídli, aby se spojili. No, ale oni nechtějí, takže musíte se zeptat jich, že proč nechtějí. Ano. Máme telefonát, dobrý večer, Pepo. Příjemný, hezký, středeční večer, vážení přátelé a zdraví Pepa ze sebe, zdraví všechny posluchače. A já bych chtěl jenom Tomiovi říct, je potřeba více zdůrazňovat, že SPD je opravdu jedinou opozicí. Opravdu jedinou opozicí. Babiš a jeho hnutí ANO není žádná opozice. Teď oni nás, oni prohlasovali taky tu USA smlouvu, jo, a to není opozice. Já si opozici představuju přesně tak, co má SPD, a pro mě hlavním bodem vašeho programu, Tomio, je zodpovědnost a odvolatelnost. Ano. Jo, pak se dál nehneme, pokud tohle nebude. Takže děkuju moc, chci jenom takhle pozdravit, z rychlosti nebudu zdržovat, protože posluchači mají takovýhle uši, jak skloní a poslouchají. Děkuju moc a nashledanou. Dobrou noc. Děkuji moc za tyhle ty dotazy. Tak je to tak, protože vzpomeňte si, jak hnutí ANO prosazovalo povinné očkování proti covidu. Tak, ze zákona dokonce. Ano, ze zákona, no. A SPD bylo jedinou opoziční stranou, kdy my jsme říkali, teď je to nedávno, ještě 2 roky zpátky, my jsme říkali, že očkování má být dobrovolné. Takže ano, Andrej Babiš šel plně na ruku těm globalistům a těmhle těm požadavkům těch nadnárodních farmaceutických firm. Mu to řekli v Bruselu prostě a to prostě není opozice, že jo, to je jasný, když jsme to všichni viděli. Co týče té odvolatelnosti a přímé odpovědnosti, no tak já navážu. Tady vidíte zásadní rozdíly mezi tím pro toho pana Reichla, že oni jsou proti přímé demokracii.
My máme přímou demokracii, přímou názvu, svoboda a přímá demokracie, SPD, takže samozřejmě ten náš návrh na to, aby politici byli přímo odpovědní, přímo volení, přímo odvolatelní, měli přímou odpovědnost, tak to je přímá demokracie. A pak, když někdo je proti přímé demokracii, proti referendu, tak jak se s ním můžeme spojovat? No přesto jsme na dílčí věcech to jako nabídli, ale oni nechtějí, že jo? Takže to prostě je problém, že jo? Ale vidíte, že ten program je úplně jiný, že jo? Já si prostě myslím, že politici by měli mít přímou odpovědnost a kdo nechce přímou demokracii, no tak to asi není jako partner úplně, že? Jasný. Další dotaz. Dobrý večer, Vespolek. Má SPD nějakou strategii, jak přesvědčit ty marginální pěti strany ke spolupráci? Ale tak oni... Počkej, no. Uvědomují si vůbec ty malé strany, že jde o společný zájem de facto zachránit naši republiku? Jsou schopni toto pochopit a spolupracovat ve prospěch nás všech? Pevně věřím, že lidé již prozřeli i napříč Evropou a postaví se proti tomu korporátnímu fašismu, který nás chce zničit. Jsem přesně pevně přesvědčen, že to dáme, přátelé. S pozdravem, Jiří Langmajer. Tak Jiří, dobrý večer, děkuji za tu otázku. No tak strategii, už jsem to tady říkal vícekrát, my jsme všechny vyzvali přeci opakovaně k tomu i za poslední roky, aby prostě se spojili se SPD, aby prostě šli s námi. No a někdo na to reflektoval, konkrétně Trikolora, reflektovali na to například Moravané, proto velmi úspěšná kandidátka v komunální volbách byla v Brně, kde jsme dosáhli v podstatě 10% výsledku v Brně. Před tím půl rokem to byla, my jsme to sestavili jako SPD, Trikolora, Moravané. Takže prostě my máme otevřenou náruč, prostě kdo chce, ta chce, ale samozřejmě, když někdo nechce, tak ho nějak nemůžete přinutit, že když někdo upřednostňuje svoje ego. Takže samozřejmě, když je to strana, to jsou vesměs strany, které mají třeba pár desítek členů a mají úplně nulový preference, tak to my vidíme přeci z těch průzkumů, že se tam neobjevují vůbec. Objevuje se tam Trikolora, s tou jsme se rádi domluvili a jsme za to spojení rádi, jako že jsme posílili, společně pracujeme na té vlastenské konzervativní scéně, ale když prostě jako nechtějí tyhle ty strany, tak jako jak je máme přinutit, takže znova dávám tu výzvu, jestli se chtějí spojit, tak prostě rádi prostě budeme spolupracovat s dalšími stranami a jak je máme přinutit strany, které ani neznám jejich názvy a mají preference nula a to, tak ať se ozvou a jako rádi si s nima promluvím, ale oni všichni o sobě víme, že jo, to zase řekněme na rovinu, že všichni o sobě víme a jak ty určitě taky potvrdíš, tak že ty taky znáš všechny, tak už neříkám u všech, ale u značné části prostě je to nějaký megu a spojovat se vůbec nechtějí, takže to je ten problém. Jinak, co se týče těch komunálních voleb, tak ze statistických údajů vyplynulo, že všechny vládní strany oslabily, jediná SPD posílila, a to výrazně o 300%. Ano, 300% nás počtu mandátů. V podstatě byla SPD označena za faktického vítěze komunálních voleb. To jsou statistická čísla tohleto. Je to tak, no. Takže samozřejmě teď je to, protože já občas vidím ten dotaz, spojte se, no tak my jsme ukázali, že se spojovat chceme. Tady další příklady dám, Jaroslav Bašta, jo, tak to byl předsedou, byl hnutí BOS, strany BOS, taky vlastenecké malé strany. A my jsme se s Jardou Baštou taky domluvili na spolupráci, kandidoval naší kandidáce do sněmovny, posíl nás, je naším poslancem. Takže Honza Síla z Moravského kraje, to bylo úspěšné místní sdružení, teď nevím, jak se přesně jmenovali, ale měli starostu Mošnova, předešlý komunální volbách, měli i zastupitele, radní v Moravském kraji. Taky si vyhodnotili, že v rámci dobré věci, že se připojí k SPD, plně se integrovali. Pan doktor Síla je dneska, je to neurochirurg, naším poslancem za Moravský kraj, naším zastupitelem, prostě posila. Takže vidíte, že SPD spolupracuje, integrujeme, spojujeme, ale těžko můžeme spojovat někoho, kdo sám nechce se spojit, že jo? To prostě nepřemluvíte, tak když, jako vážení pánové, když vás nějaká žena nechce, tak jak ji chcete přemluvit, aby s váma šla domů, to prostě je, takže když tak, jestli s tím pomůžete, abyste těmto nějakým stranám, když jménání často neznám, tak my budeme jenom pro. No. Máme tady další telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je vás Moravia, vás zdravím, pane Kapale, zdravím pana Tomia Okamuru.
už jsem vás dlouho, dlouho neslyšela, to jsem neměla internet v poslední době, kde jsem byla. Mám takový jeden dotaz, pane Okamuro. Nevím, jestli jste si všiml, nebo já mám pocit, že stoupají hodně preference panu Babišovi. Mm-hmm. A jsem teda z toho nešťastná, protože mm-hmm. to vypadá, že hodně lidí zapomnělo, co se tady dělo během covidu, a asi je to potřeba připomínat, že lidem, voličům, mm-hmm. neustáli to, co se dělo během covidu. Ale všimla jsem si jedné věci, co by možná taky pomohlo lidem říkat, a sice upozornit lidi na to, že pan Babiš poslouchá očividně alternativní rádio, především jedno ještě, které já poslouchám, a kde jsou dobrý jakoby velice argumenty, a on to prostě přebírá. Už si to i na tom rádiu teda nechci jmenovat, abych nedělala reklamu jinému, všimli, a mluvili tam o tom, že používá přesně argumenty i vlastně ty věty těch moderátorů, co na tom rádiu vystupují. A jestli by to taky nepomohlo vlastně lidi upozornit na to, ať si dají pozor, že skutečně pan Babiš vykrádá nápady druhých, vykrádá myšlenky druhých, ale říká to jen proto, že aby mu stoupali preference. Tak jenom toto jsem chtěla, jestli jste si toho také všiml, a budu poslouchat v rádiu, a jinak děkuji moc, že jste si udělal čas, a abyste nám tady povídal v rádiu s panem Kapalem. Ano? Ano, děkujeme, paní Ivo. Tak, taky děkuju. Ano, děkujeme. Tak ono samozřejmě, když si nalijeme jakoby čistého vína, tak samozřejmě to hnutí ANO je pro mnohé lidi alternativou, protože je pravdou, že jim se podařilo být ve vládě už. To znamená, oni už mohli ukázat nějaký jako řízení země. SPD zatím bylo vždycky v opozici. Takže pro určitou část, a já to samozřejmě vím, proč to já, proto vám to říkám celá upřímně, tohle je to tak. Takže samozřejmě někteří lidé, když vidí, jak to tady Fialová vláda vede od 10 k 5, tak protože ten Babiš už tím premiérem byl, tak jakoby je to samozřejmě, v tom mají určitou výhodu. I mediální výhodu v tom má, jo. Jinak se týče, takže to samozřejmě my jako SPD, prostě my chceme být ve vládě po celou dobu a chceme být součástí vlády, protože rádi bychom přesně ukázali, že to umíme, že máme experty, máme kompetentní lidi, máme odborníky, kteří můžou být ve vládě, a to by nás samozřejmě i do budoucna, je to prostě důležitý být v té vládě, proto my to od začátku říkáme. Takže tohle to je ten důvod, ale k tomu posilování, no, já bych to zasadil ještě do jednoho čísla, které si myslím, že je potřeba uvést. Ono totiž posiluje SPD a ANO úplně stejně. Protože jak oni, tak my. Dokonce jsem viděl statistiku, ale to vy všichni znáte, ty průzkumy. SPD posílilo procentuálně více než ANO. Protože my jsme posílili v průměru o 10% oproti našemu volebnímu výsledku. A ANO, sice dobře, 31 nebo 31, 33, ale ono to je jako necelý 10%. Takže já nebudu slovíčkařit, ale obě dvě ty strany SPD jsme posílili cirka o 10%. My ovšem z 9,5% na těch 10 a něco, a oni z 30 na 33. To znamená, ne, že by SPD neposilovalo, ale v tom poměru vlastně posilujeme obě dvě ty strany stejně a posiluje SPD, nicméně samozřejmě já to v žádném případě neříkám z toho důvodu, že bych se tady chtěl nějak ospravedlňovat nebo obhajovat. My samozřejmě chceme mít co nejlepší volební výsledek. Viděli jste teďka, možná je to 2 měsíce zpátky, teď nevím, jaká to byla, ale je to jedna z těch velmi známých průzkumných agentur, tak nám dala volební potenciál, skoro 30% nám dala SPD. To znamená, až 30% lidí, občanů, je ochotno zvažovat volbu SPD. A to je pro mě důležité číslo, takže my samozřejmě makáme na tom a pracujeme na tom, aby jsme oslovili co nejvíce voličů. Já opravdu, samozřejmě hnutí ANO je mým politickým konkurentem, chceme spolupracovat, ale teďka samozřejmě bojujeme každý taky o naše voliče, jako i o naše budoucí voliče. To znamená, já samozřejmě mým cílem je prostě vyhrát volby, samozřejmě, že je to těžký, je potřeba, chceme co nejúspěšněji být ve volbách, chceme prostě urovat co nejvíc procent, jo, aby jsme mohli být ve vládě, takže mě tohle to porovnání, co jsem vám řekl, samozřejmě neuspokuje, to jsem jenom řekl jako doplnění. Já samozřejmě jsem bojovník a prostě uděláme všechno pro to v rámci demokracie principů, aby jsme byli co nejlepší ve volbách. A zase poskytnu fakta. Pro ty, kteří by to skutečně chtěli vědět, tak si to můžou najít na internetu na Českém statistickém úřadu nebo ústavu, já teďka nevím. Ve všech volbách, kde se účastnila jak Úsvit, tak později SPD, tak vždycky byly preference před volbami
výrazně nižší u těch výzkumných agenturách, než byl konečný výsledek. Například v roce 2021 v poslední týden před volbami mělo SPD asi 6,74% preferencí, ve skutečnosti měli skoro 11. To znamená, že je záměrně ponižován potenciál SPD z psychologického hlediska, protože lidi si vždycky řeknou, oni mají málo, oni se tam nemusí dostat. Je to proto, aby bylo, oni totiž mají z SPD stejně jako v Německu z AFD a Marine Le Pen ve Francii strach. Oni všichni mají strach z vlasteneckých stran, protože vlastenecké strany jsou úplně nebezpečné v tom, že chtějí zachovat a posílit národní státy. Když to Evropská komise a liberálové chtějí národní státy zničit a udělat unipolární nebo unitární Evropu, jak nějaké si spojené státy evropské, kdyby ty státy byly jenom jako gubernie. Proto se dělají tyhle ty podvody v těch výzkumných agenturách a když si srovnáte všechny ty volby, tak vždycky SPD měla mnohem vyšší výsledek než nejbližší odhady. To je samozřejmě pravda, to bohužel to tak je. Nicméně znovu říkám, že my budeme dělat všechno pro ten maximální volební výsledek. Samozřejmě to hnutí ANO má velkou výhodu, že Andrej Babiš vlastní ty média. To máte 5+2, Deník Metro, Radio Impuls, iDnes, Mladou frontu, Lidové noviny, Radio Impuls, dokonce i televizi Očko vlastní Andrej Babiš. To znamená, skutečně těch médií on má obrovský množství, který píšou na jeho stranu, respektive ho nekritizují a prostě proti nám stojí prostě miliardář, který opravdu má obrovský týmy na to. Takže my samozřejmě bojujeme ze všech sil, bojujeme našima myšlenkama, bojujeme naším nasazením, takže samozřejmě doufám, že ten výsledek bude co nejlepší. Tak teďka byl telefonát, odpovídat, tak teď jemu SMS-ku, potom zase telefon. Zdravím Svobodné rádio, podle mě je furt většina ovčanů mimo mísu, to je kámen úrazu. Zdraví Michal z Brna. Pane Michale, asi tomu je tak. Tak já české občany vůbec nepodceňuji. Já myslím, že máme velice inteligentní lidi, velice lidi, kteří ví co a jak. Takže je to spíše o tom, že musíme šířit ty naše informace, protože v těch mainstream médiích prostoru moc nedostáváme. Takže pojďme, je potřeba diskutovat s lidmi, vysvětlovat jim co a jak. A já si myslím, že jako Češi jsou velmi chytří a jako řada lidí, kdyby ty informace získala a dostali se k ním, a tak si myslím, že by ten názor jako mohla změnit. No. Tak já jsem čekal, že se ozve ten posluchač, neozval takovou SMS-ku. Pěkný podvečer do studia a posluchačům Svobodného rádia. Otázka na pana Okamuru. Je pravdou, že imigranti v důchodovém věku pobírají naše důchody? Tak teď se ozval ten posluchač, já vemu teda ten telefon slíbený a pak se vrátím k této otázce. Dobře. Tak slyšte si prosím rádio a můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Tomio. Prosím vám, mi chci zeptat, kdybyste se dostali do vlády, zatočíte tady s těma vysoce ziskovýma neziskovkama a vyženete odsud ty devianty, tak jak to udělal Orbán, nebo se aspoň o to pokusíte? To by mě zajímalo. Tak ještě chci vyvědět jednu věc a já si za Boha nemůžu vzpomenout, co to bylo. To nevadí. Tak děkuji a budu poslouchat. Dobře, dobrou noc. Tak děkuji za tu otázku. Samozřejmě, my jsme říkali, že samozřejmě ukončíme
ukončíme ty povolení k pobytu těm, kteří tady samozřejmě nemají mít žádný status trpění a podobně. Co se týče těch neziskovek, říkám to tady opakovaně, že my chceme ukončit financování politických neziskových organizací. Tam jde až 11 miliard korun ročně, což je úplně monstrózní částka. Pojďte se, kolik lidí tady vysává prostě na různý propagaci genderu a multikulty a propagaci EU, neziskovky, které tady prosazují a podporují přijímání migrantů, že jo, to je například ta organizace pro ty uprchlíky, že jo, tak a to se jmenuje Organizace pro pomoc uprchlíkům a ono to zní vždycky, oni si dají takový názvy, aby to vypadalo nějak jakoby vznosně nebo nějak zbuzovalo city, přitom je to normální podpora muslimské migrace do České republiky. Jo, to jsou ti, jak tady dokonce se soudili proti českému státu. Jo, tyhle ty neziskovky, oni se pak třeba soudí. No to byla ta kauza, že jo? Bylo 3 roky zpátky asi zažalovali. Neziskovka placená Babišovou vládou, pozor, za premiéra Andreje Babiše. Já jsem mu to tam metl do očí minulý volební období, tak koukal se rozhodně za mnou ve sněmovně, neměla to co říct. A prostě jeho vláda, úřad vlády, platil prostě neziskovku pro imigrační, která pak zažalovala český stát ve jménu 2 nelegálních afgánských migrantů, že prý je policie umístila do zařízení pro dospělé, přestože byli ještě v mladistvém věku. A oni ten soud vyhráli, ještě ten český soud jim dal za pravdu a platili jsme odškodní 150 tisíc na jednoho migranta, ale oni mezi tím zmizeli do Německa ještě. Jo. Takže tady prostě sebrali prachy a zmizeli. No ale za vlády Andreje Babiše, ale i za současné, se platí z vašich daní neziskovka na podporu migrantů, která se ještě potom soudí s českým státem a vysoudí nás odškodní pro nelegální migranty. No hrůza na hrůzu, opravdu, jo. Takže teď jsem vám dal jeden konkrétní příklad, já myslím, že je to úplně děsivý. Další příklad. Je tady neziskovka integrace imigrantů, která ročně dostává asi 8 milionů korun. Jejím ředitelem je pan Jan Ruml, mají 3 zaměstnance a mají náklady na mzdy a na všechno tohleto, všechny ty peníze samozřejmě, a 2x do roka vydají asi ve 20 000 nákladu nějakou publikaci, a to všechno za 8 milionů korun, 3 lidi, a to ostatní jde na mzdy jejich vlastní. A jmenuje se to integrace, vůbec nikoho neintegrují, jenom napíšou nějaký bláboli do těch časopisů. No a tady je právě problém skutečně, já jsem viděl, je to asi 2-3 roky tu analýzu, byla normálně analýza, kolik z těch politických neziskovek z těch částek, co dostávají od českého státu a z ministerstva, jde na platy. Je to v průměru 90%. Ano, 90% jde na jejich platy. Takže jsou vyžírkové úplně skutečného kalibru. A všichni tihleti lidi ale budou protestovat samozřejmě proti Okamurovi. Ty zaplňují ten Václavák, protože v okamžiku řeknete. A jenom, jestli si pamatuju dobře, tak jenom romský neziskovek, a to neříkám nic proti Romům teďka, jo, těch je asi 150, ne? Že jo? No. Nebo snad víc? Nebo to bylo 1500? To jsem zapomněl. Jo, to bylo nějaký úplně monstrózní. Ne 150, to bylo asi 1500. No, 150 je málo, to je pravda, jo. To je nesmysl, to bylo 1500 to bylo a nebo dokonce 11,5 tisíce, prostě to byla ta 1,5, ale bylo to strašně moc prostě, jo. Což mi teda, já skoro, že to nemám teďka u sebe, protože já jsem to hovořil o tom médiích asi před 3 rokama. Asi 160 je nejhlavnějších takové. No jasně, ale úplně děsivý číslo. A samozřejmě cílem těch neziskovek je podle mého názoru ne vyřešit tu problematiku, ale naopak ji udržovat co nejdýl, no, protože a oni chtějí být u těch penězovodů. Ale chtěl jsem, a o to víc si vážím prostě slušných Romů, my máme v SPD i romské členy, já je znám osobně, máme zdravotní sestru, máme vysokoškolsky vzdělaného vychovatele v dětském domu, je v Krupce, máme tam jednatelku zdravotnického zařízení z Liberce normálně, a jsou to hrozně slušní lidi. A naopak, oni mají problémy v romské komunitě, protože oni pracují, vzdělali se, jo, a my jsme strana pro každého českého občana, a je mi úplně jedno, jestli je někdo Rom, nerom, já jsem taky napůl Japonec, je to úplně jedno, že jo, jako my odmítáme rasismus, ale samozřejmě máme rádi, když někdo parazituje na slušných lidech, že jo, a o tom to je, jo, takže to, o tom je ten náš přístup. No a
prostě slušný člověk na prvním místě, no, já nevím, co na tom špatného, co se komu na tom nelíbí, nebo snad neslušný člověk má být na prvním místě. Takže to jsem chtěl říct, to k těm důchodům ještě jste měl dotaz, jestli imigranti mají nárok na důchody. Ano. Upřímně, to si nejsem úplně jistý, že to teďka... Taky nevím, jak to mají. Ale odpověď vám na to dám, protože to bychom se museli zeptat, tady by musela být naše poslankyně Lucie Šafránková, tak to má u nás gesci. Ale co stoprocentně bude, i kdyby neměli na ty důchody, že budou dostávat dávky. Protože ten český sociální systém je nastaven tak, že i pak, když tady bude mít legální pobyt a bude v důchodovém věku, tak stejně je to nastavený tak, že když mu nebude stačit důchod, tak dostane dávky. Jo, to znamená, je to úplně, takže je to ještě horší, že důchod, ten si musíte nějak zasloužit, ale ty dávky dostáváte přesto, že si ten člověk třeba vůbec si neodpracoval. Právě proto třeba bývá častý dotaz, že třeba takzvaní nepřizpůsobiví tady pak dostají důchody. To vás musím opravit, oni nedostávají důchody. Jo, na důchod má nárok jenom ten, kdo má odpracovaný roky a má odpracovaný roky na ty odvody a věk. Ale zároveň jedním dechem dodejme, že dostávají dávky. Takže nepřizpůsobiví sice nedostanou důchod, je to jenom teda slovíčkaření, ale jenom abych to upřesnil, ale dostávají sociální dávky, přestože vůbec neodváděli. Takže je to ještě horší. Mnohdy vyšší než no, jasně. České důchody. Ano, je to tak, je to tak, že tam je ten příjem na bydlení, všechno ano, možný. Ano. Takže a to my všechno chceme utnout samozřejmě. Tak další dotaz. Dobrý večer, přeji pánové. Zdravím posluchače, zvlášť zdravím vaši pravnučku a vůbec celou rodinu, pane Kapole. Možná ani netušíte, jak jste mě a zřejmě i posluchače potěšil s úvodní zprávou, že o té operaci pravnučky. Co se týče té prodejní ceny automobilu Škoda, se navazuje samozřejmě jedna věc, ale je zde i druhá rovina problému. Proč ve Volkswagen Group nevydělávají naši občané stejně jako v Německu? Tak. Vždyť čas a kvalita práce je stejná. Dokonce čas noční práce máme na Slovensku ještě větší než v Německu. Prodejní cena výsledného výrobku je také stejná nebo přibližně stejná. Cla a daně v rámci EU se také již neplatí. Na Slovensku máme ještě i tu proklatou měnu stejnou s Německem. Tedy trh je s Německem společný kvůli členství v EU a tím pádem, že u nás vyrábějí, je i ekonomika svým způsobem společná. Tak ať nikdo netvrdí, že pokud Čech či Slovák dostane stejně zaplaceno jako ten Němec, že firma nebude profitovat. Však ta firma zvýší svůj profit už jen tím, že má zvýšenou produkci díky dalšímu závodu v Čechách i na Slovensku. Prostě celé špatně. Matematika nepustí. Toto není rovnocenné partnerství. Toto je prachsprostý neokolonialismus, do kterého upadly oba naše národy. Pane Okamuro, velice vám fandím do příštích voleb. Toto je třeba zarazit, čím dříve, tím lépe. Děkuji, s úctou Slavo Kiš z Komárna. Tak, vy máte... Hezky česky napsáno, pane Kiši. No, děkuji, taky zdravíme do Komárna. Tak samozřejmě, pane Kiši, máte v principu úplnou pravdu. A my už jsme o tom tady mluvili i v pořadu, že samozřejmě tady se pořád vychvalujou nějaký investice nadnárodní korporací, který tady vyvádí potom nezdaní dividendy. Asi víte, že SPD je jedinou stranou v parlamentu, která už podala zákony, to jediný jsme, který navrhujeme, aby se zdanili to vyvádění nezdaněných dividend České republiky, je to až 300 miliard ročně. A ano, ano, to je ta Evropská unie, to má nastaveno v podstatě neokoloniálně, že to je přímo, je to nařízení Evropské unie, že když západní firma prostě třeba investuje u nás, tak samozřejmě oni mají na výběr, zdali to zdaní tady tu dividendu, nebo ji zdaní někde v daňovém ráji. Jo, což daňovým rájem je Kypr, jo, Irsko má nízkou korporátní daň, Holandsko a podobně. To znamená, oni skutečně zcela legálně na základě tady pravidel vyvádí odtud 100 miliardové dividendy, a to nemluvím o účetních operacích, kde auditorské firmy odhadují, že je to minimálně další 300 miliard navíc. To znamená, že si mateřské firmy si tady fakturují marketing, účetní služby podobně a vyvedou si zase peníze na západ a zdaní si to tam potom bůh ví kde. Takže to je opravdu problém. Jo? A my jsme tuhle tu výjimku chtěli zrušit. Mimochodem, toto nařízení evropské, toto pravidlo, ten zákon byl přijat za Špidlové vlády, za ČSSD. A všichni to tady drží Andrej Babiš, protože logicky by mu pak utli dotace, že jo? Takže opravdu jdou všichni na ruku, jsou prostě zaprodaní v tom Bruselu. SPD je jediný, to chce narovnat. A k těm zdám, no tak to přesně je ono, proto o tom mluvím, jo? A já
v podstatě tady plně souhlasím s odboráři ze Škody Mladý Boleslav, který si stěžují logicky na to, a máme tam, jo, my s nimi mluvíme, a stěžují si na to, že vlastně jejich produktivita práce, ziskovost Škodovky je vysoká, ale vlastně ta Škodovka vyvádí, musí, odvádí obrovské peníze do mateřského holdingu ve Volkswagenu, kde mají třikrát vyšší platy, mají tam třikrát vyšší důchody, a samozřejmě, ale ten český pracující přeci odvádí úplně stejnou práci, ještě se říká dokonce s vyšší produktivitou, a ta Škodovka vydělává. Takže je to přesně ono, a oni jsou nespokojeni samozřejmě. Najednou jsou spokojeni, že tam mají vyšší plat než průměr v Mladé Boleslavi, ale mají oprávněně, samozřejmě jsou zároveň nespokojeni s tím, že oni vlastně vydělávají na bohaté německé důchodce a na to, aby Němci měli vysoké důchody, aby měli vysoké platy ve Wolfsburgu. A je to prostě bohužel tak. Je to prostě bohužel tak. A to je všechno ten pokřivený trh. A stačilo by udělat, a vrátím se na úvod své odpovědi, kde je to řešení. No, aby se tady třeba danili ty dividendy v České republice, aby ve českém státu zůstalo část peněz. Maďarský premiér Orbán navrhoval, aby, nevím, jestli to nakonec přijali nebo ne, to už asi 20 roky zpátky, aby byla povinnost určité procento z toho zisku, aby ty nadnárodní korporace musely reinvestovat v Maďarsku. Je to uzákoněné Maďarsku. No, což samozřejmě potom zvyšuje platy, že jo? Protože oni to někde musí reinvestovat, no tak na účtě to mít nebudou ty firmy, to je blbost, jo? Jako, takže to musí reinvestovat buď do další výroby, do další pracovní míst, nebo třeba na vejplatách a podobně, nevím, jaký tam mají přesně ty podmínky, ale takhle ano, musí tam část dát. Ale, no, jako, jo, ale u nás není nic, u nás ty vlády jdou totálně na ruku, včetně Andreje Babiše, těm nadnárodním korporacím, jo, a pak se taky nedivme, že máme pořád i 30 let po revoluci, máme prostě třetinový platy než v Rakousku a než v Německu, a přitom nám tady slibovali, tady ještě za Václava Klaus nám slibovali, že za 10 let budeme jako v Rakousku, kdeže? No. Pan profesor Budil, to na závěr naší dnešní debaty, no. Politolog, pan profesor Ivo Budil, tady byl minulý týden a na tutéž otázku odpověděl tak, že když se rozhodovalo v těch globálních mocnostech o tom, že v podstatě na základě prohrané studené války Sovětského svazu se rozparcelují východoevropské země, to znamená, že nejenom, že se rozpadnou třeba Česká republika, Sovětský svaz, Jugoslávie, ale že se zároveň jsou určeny jako evropská periferie, nebo jinak řečeno kolonie. A v koloniích je nepřípustné, aby se lidi měli dobře. Protože čím víc vydělávají, čím víc odevzdávají svým pánům, tak tím víc budou pracovat za nízkou mzdu, aby si vydělali o něco víc. Takže tenhle ty platy nízké našimi vládami, všechkerými našimi vládami od 90. roku, tak to je jenom naplánovaný a plněný ten, řekl bych, fárplán, takový ten dlouhodobý plán, protože Česká republika není určená k tomu, aby měla stejnou úroveň, jako mají země na západ od nás. My jsme zkrátka pro ně povl. Proto tak nenávidějí. Proto tak nenávidějí Orbána, protože díky Orbánu, když tam byli předtím, tak ty to dělali taky. Díky Orbánovi ten se jim totiž postavil. Jo? I Poláci to akceptujou, Kaczyński a tady ta jejich PiS, ta strana, Právo a spravedlnost. A taky Poláci mají mnohem nižší mzdy, než by měli mít, protože patří taky mezi tu východoevropskou periferii západní Evropy. No a právě proto je potřeba úplně na závěr prostě posilovat spolupráci ve V4. Ano. Protože tady máme ty společní zájmy, bychom měli mít. Ano. A my nemáme přeci žádný společný zájem, jak Fialova vláda zaprodala úplně vlastně zrádně. Musím říct, že Andrej Babiš měl tu politiku v podstatě podobnou, jak vidíme. My přeci nemáme podobný zájem s Německem. Co to tady vykládají nám ti politici Fialovy vlády, ale i Andrej Babiš to říká, prostě, že tam podniká, má tam prostě velký ziskový firmy. Aha. Prostě jak s Německem? My jsme nikdy neměli společný zájem s Německem, ani historicky, ani v současnosti. Naopak to bylo vždycky proti našim zájmům, vždycky jednali. My máme společné zájmy ve střední Evropě. No jasně, my máme společné zájmy. A já nechci prostě rozjitřovat rány, ale prostě tomu tak je. To je prostě obrovská země, která vždycky měla tady prostě, byla to silná země, je to silná země, lidnatá,
země, vždycky logicky taková země chce mít nějakou nadvládu, a přeci ten náš prostor, kde, tím to nemyslím špatně, že bychom měli mít nějaký menší prostor, ale tam, kde máme tu společné zájmy, kde můžeme spolupracovat zájmy, tak je ta V4, která ale v součtu počet obyvatel je 60 milionů, pozor. Takže to je to, proč to tomu Berlínu vadí, ano. Proč to vadí Bruselu, ano. Proč to vadí Fialově vládě, protože oni jsou naočkovaní z Bruselu a prostě jednají v zájmu Bruselu, Berlína a teďka i Kyjeva, ale tak to mají nadiktovaný z Ameriky, že jo. Ano. Jo, jiná by se na to vykašlali, že jo. To znamená i to, že museli nakoupit ty F-35, no to je všechno předvolební slib jejich prostě. Teď jenom zase za 1,5 miliardy budeme kupovat kulomety. No ne, je to strašný, jak se zaprodali, jak nás úplně vysávají ekonomicky. Pravda je, že to dohodnul už Metnar. No jasně, ale a všechno na dluh. Ale no, teď o tom hnutí ano mluvíme, že jo, jak oni se ve skutečnosti chovají, jsme to viděli u té obranné smlouvy. Ale prostě proto tyhle ty informace počas šířit, prostě jsem vás chtěl o to poprosit, protože to je pro volby hrozně důležitý, jo. Já teď prostě nechci být jako cizí základny, jo. Ale tak. A teďka ale chci jenom říct, že ale i další věci. To znamená, ta V4 proto je klíčová, protože tady můžeme hájit ty společné zájmy. A díky tomu součtu počtu obyvatel s Maďarama, s Polákama, a doufám, že Slováci ve volbách rozhodnou, že tam nebude ve vládě to progresivné Slovensko, což jsou Piráti, jo, ale že tam bude ve vládě někdo, kdo bude víc vlastenecky se chovat a v zájmu ty svý země, nikoli v zájmu prostě těch globalistů, tak je to prostě ta věčiská důležitá, protože s 60 milionama lidma, s partnerem, který když je 60 milionů, už musí Brusel jednat. Proto se to ta Pekarová doma Fiala snaží rozložit, protože oni hájí zájmy toho Bruselu, mluví, co tam mají naslibováno už, jo. Ale takže to je to, proč jim ta věčiská leží tak v žaludku. A naopak je to, proč SPD chce tu spolupráci V4, protože my vidíme přesně, že to je, že protože my nejsme globalistická strana, my jsme strana konzervativní a pronárodní, že jo. My chceme zachovat Českou republiku, že jo, a naší to prostředí, v kterém jsme vyrůstali, kde tady se nepohybovali nějaký nepřizpůsobivý živli, který vůbec ani nevíme, kdo to je a či jakým jazykem mluví a kdo tady rozkrádá prostě v zájmu nějaký ciziny. Takže teďka na závěr jsem trošku popsal ty principiální rozdíly mezi viděním SPD a těch ostatních parlamentních stran a o tom to vlastně je, že o tom jsou ty volby, že o tom, jak to voliči vidí a jak rozhodnou potom. No. Tak do voleb, protože já jsem přesvědčený, že předčasné volby nebudou, pokud teda by opravdu nedostala na frak ta pětikolka v těch evropských volbách, no. Takže ještě o tom budeme častěji hovořit. Takže Tomio, máme po vysílacím čase, takže díky, že jsi si na nás udělal čas. My se zase domluvíme na září. No děkuju za pozvání v každém případě, přeju vám ještě hezký léto a těším se s vámi v září. V září, tak. Vážení přátelé, a zítra jenom upozorní, že ten pořad zítřejší s panem doktorem Jiřím Helkem má název Umíme ještě česky. Budeme se totiž bavit o tom, jak jsme tady úmyslně a programově ničení, co se týče vlastního rodného jazyka. Takže to bude zítra 19 hodin. Ode mne je to vše. Přeji vám dobrou noc. Dobrou noc.